understand that by stopping when full, you are empowering yourself to make choices that are in line with your values. You can gain control over your eating habits, and this control extends beyond to restrictions. It is about eating anything you want and stopping when it aligns with your goals and with your values. It does require you to be open to feel uncomfortable. What's also good to do is when you have these uncomfortable feelings, disappointment and sadness, you can allow yourself to wait for about 10-15 minutes, and if you still really crave it, you can have that extra food. So you're essentially creating a pause, you're postponing a little bit that action, and that time, 10 to 15 minutes, can help you to have some perspective, have some space to understand, okay, maybe I actually am full. And sometimes we should also remember that complete fullness comes a little bit later, 10-15 minutes after. So sometimes waiting is also another good skill to do. And so just a couple more tips on how you can practice and master this skill is to first reflect on your thoughts, feelings, and body sensations that arise when you have stopped eating or when you're about to stop. And approach them with curiosity and without judgment. Another thing is you can create some guidance for yourself. They're not hard rules, but they're guidelines. For example, after having one portion of my dinner, before taking the second portion, I will wait for 10 minutes. Okay, so this creates a delay that allows the momentum of eating to subside, making it easier for you to make a mindful choice. And another tip here is often it helps to change the environment. So for example, you're eating and you decided to stop. Try to change the environment or change the rooms where you're in, or straight after eating have something planned to do. For example, okay, after eating I need to go and check my wardrobe, what I'm going to wear tomorrow, or maybe after this dinner I will have to go back and check the leftover emails that I have. So having something to do as soon as you finish your meal. So the key idea is to leave the dining table, the kitchen area, and distract yourself by doing something that will take your attention. But I think the biggest quote-unquote kind of secret here, if you will, is around noticing the disappointment, desire for more, allowing yourself to feel those emotions, but don't act on them. And making space for this discomfort for a few minutes, for some time, to see and to choose the actions that are in line with your values. I hope this was helpful. I think this is such an underrated skill in eating, in weight loss, in fat loss, in stopping overeating, in being mindful about your food choices. It's just, I think it's a universally important skill when we're talking about healthy relationship with food and healthy eating and healthy lifestyle. So if you're struggling with implementing this kind of tips that I give you here on this podcast, then I will be happy to work with you one-on-one. This is what I do, this is what I love. And if you're ready for coaching, then you can fill in the application form in the show notes, and I will get back to you as soon as possible. Bye! Herzlich willkommen zu Deutsch lernen durchführen. Der Hund des Nachbarn. Oh nein, nicht schon wieder. Laura, mach die Musik lauter. Dieses ständige Bellen ertrage ich nicht mehr lange. Übertreibst du nicht ein bisschen, Laura? Also mich stört das nicht, sagt Marco. Laura ärgert sich seit Wochen. In der Wohnung unter ihnen lebt ein altes Ehepaar mit seinem Hund. Dieser Hund bellt sehr oft. Es ist ein großer Hund, deshalb ist sein Bellen sehr laut. Man kann es im ganzen Haus hören. Laura stört das Gebell sehr. Sie liebt die Ruhe. Außerdem macht sie das Bellen nervös. Sie macht sich Gedanken, warum der Hund so viel bellt.
Hunde bellen nicht ohne Grund. Vielleicht stimmt da etwas nicht. Ich möchte da mal nachschauen. Marco schüttelt den Kopf. Immer musst du dich überall einmischen. Aber Laura ist schon im Treppenhaus und hört ihn nicht mehr. Laura klingelt bei den Nachbarn. Herr Schmidt öffnet die Tür. Hallo, ich bin Laura. Ich wohne über Ihnen. Ihr Hund bellt sehr viel. Ich wollte fragen, ob bei Ihnen alles in Ordnung ist. Kommen Sie rein, junge Frau. Ja, der Bello. Er ist unser Liebling. Es tut mir leid, wenn Sie das stört. Bello kommt um die Ecke und will Laura begrüßen. Er ist wirklich riesig. Laura hat keine Angst vor Hunden. Sie hält ihm ihre Hand hin und Bello versucht aber, ihr Gesicht zu lecken. Bello, hör damit auf, ruft Herr Schmidt. Er ist sehr zutraulich. Sie kann ihn streicheln. Wissen Sie, meine Frau und ich haben den Hund aus dem Tierheim geholt. Aber wir wussten nicht, dass er nicht nur sein Fressen und seine Leckerlis oder sowas braucht. Er soll jeden Tag so viel laufen. Wir können beide nicht mehr gut laufen. Bello langweilt sich oft. Deshalb sitzt er vor der Tür und bellt. Laura hat sich schon in Bello verliebt. Ich könnte helfen. Ich kann eigentlich jeden Morgen meine Runde mit dem Bello machen. Und ich würde ihn mir auch zum Abendspaziergang ausleihen. So hätte ich abends im Dunkeln Gesellschaft. Herr Schmidt freut sich sehr. Abgemacht. Das ist aber sehr nett von Ihnen. Laura freut sich auch. Sie wollte schon immer einen Hund haben. Aber jetzt braucht sie keinen eigenen. Ein Leihhund ist viel praktischer, denkt sie. Da muss ich wenigstens kein Futter bezahlen. Und ein gutes Werk tut sie auf jeden Fall damit auch. Vielen Dank, dass du heute wieder mit dabei warst. Mehr gibt es auf www.einfachdeutschlernen.com. Bonjour, aujourd'hui la leçon est objectif. Le Hamas sera-t-il effacé de la surface de la Terre? Et Gaza reviendra-t-elle comme elle était? Once again, le Hamas sera-t-il effacé de la surface de la Terre? Et Gaza reviendra-t-elle comme elle était? On commence avec le Hamas. Vous savez, c'est cette organisation terroriste qui a commis un massacre en Israël. C'est le Hamas, cette organisation terroriste. Le Hamas sera-t-il effacé de la surface de la Terre? Alors, effacer, c'est-à-dire faire disparaître. Wipe off, effacer. Exemple, l'histoire de certains résistants a été effacée. L'histoire de certains résistants a été effacée. Elle n'existe plus. Plus personne n'en a la mémoire, le souvenir. Là, c'est effacé de la surface de la Terre. La surface, the face of the earth. Et retenez la formule, être effacé de la surface de la Terre, c'est-à-dire être éradiqué. On a fait disparaître quelque chose, on l'a effacé de la surface de la Terre. Exemple, le Covid n'a pas été effacé de la surface de la Terre. Le Covid n'a pas été effacé de la surface de la Terre. Et Gaza, vous savez, ce territoire palestinien, voisin d'Israël, reviendra-t-elle, la ville de Gaza, reviendra-t-elle comme elle était? Alors, reviendra, c'est le verbe revenir, to come back, ou to go back, au futur. Exemple, ma femme est en voyage, elle reviendra dans une semaine. Ma femme est en voyage, elle reviendra dans une semaine. Comme elle était. Comme elle était. As it was. Comme elle était. Exemple, j'aimerais que ma maison revienne comme elle était avant la tempête. J'aimerais que ma maison revienne comme elle était avant la tempête. Le Hamas sera-t-il effacé de la surface de la Terre? Et Gaza reviendra-t-elle comme elle était?
Hey everyone, welcome back to my podcast, Anatomy and Physiology Bit by Bit. I'm your host, Dr. Steve Sullivan, coming to you from the suburbs of Philadelphia, where I teach anatomy and physiology at Bucks County Community College. This episode is about the autonomic nervous system. You might have heard of it as the fight or flight system. That's half of it. That's one of the things that the autonomic nervous system does. It is a pretty important part of maintaining homeostasis and regulating our heart rate, our respiratory rate, and our temperature regulation, and all kinds of stuff that we're going to discuss a little later on. But what I want to start with in this episode is a conversation that I had with a really good friend of mine that I've known for almost 15 years. And his name is Dr. Michael Windelspecht. If you've taken non-majors biology in the last 15 or 20 years, you may know the name Michael Windelspecht because he is the lead author on 4 different non-majors biology textbooks, which were originated by Sylvia Mader. So if you look at the Mader line of non-majors biology textbooks, you'll see that they've been written by Dr. Michael Windelspecht for about 15 plus years now. He's a really interesting guy, and we met because we're both authors with McGraw-Hill, and when I started with them around 2009 or so, and that's how Michael and I met. He had already been an author, and we were at a conference together, and he became somewhat of a mentor of mine, even if he doesn't realize it, because of all of the amazing things he's done as an educator, has always been really inspiring to me. But one thing I was super interested in is a company he has called Inspire Adventures. And basically he runs trips for students to a Central American country called Belize, where on these trips they're learning biology from nature walks or fishing expeditions and all kinds of activities they do while on these trips, where it's an adventure, but it's an adventure because you're being educated by this. And they look at animals, they go to the Belize Zoo, which is a conservation center. There's lots of cool stuff that I learned about Michael Windelspecht in this conversation, and I'm hoping that you enjoy it as much as I have. So let's start with my conversation with Dr. Michael Windelspecht, evolutionary geneticist and a non-majors biology author down in North Carolina. Okay, Dr. Michael Windelspecht, my good friend of almost 15 years. Can't believe that, how quickly that went. Michael, tell me about your authoring first. Like, give me a little bit of a background on what are your authoring titles with McGraw-Hill? Well, hi, Steve, and I just think that it has been 15 years. I'm glad to be here. Okay, I've been looking forward to this for a while. So I am one of the lead authors. I am the lead author for the Mader Biology series, which means that I have 4 different books under that title, and I'm also the author of the Y Biology series for McGraw-Hill. So it's 5 projects for them. In that capacity, I basically do all of the authoring, but also the modernizing of the books, introduction of relevancy-based materials. I've done a lot of work with McGraw-Hill in the past in the design of many of their programs, such as adaptive learning programs or ebooks or things along those lines. So it is it's a pretty time-consuming job. But what I really like about it is the fact that it really keeps me current in biology because I'm constantly having to read, like every day, something new completely inside the book. Yeah, that's awesome. I mean, that's such a well-known series, and you've been the lead author on them for as long as I've known you. So that's a really good series. So many students are learning biology from you. That's really impressive. And you started off like you were in the Navy right out of high school, right? You didn't go right to college. No, I didn't. Actually, I was in the Navy, took some college courses from University of Maryland and a couple other community colleges. Spent about 8 years in the Navy, and then even got out from there and didn't go right to college because I became a beverage manager for a hotel, which I know even less about, it seems, than anything else. And then
this was my thing, and then took a genetics class and just fell in love with it, okay, at a community college, and Lansing Community College. And I said, this is it. And so I went to Michigan State, okay, and then I went to genetics, okay, and then went down to, did my PhD down at the University of South Florida, and so it was not a career path that I had initially thought I would be on, so. Yeah, like what is it? Like John Lennon said, life is what happens when you're busy making other plans, right? So from beverage manager to evolutionary geneticist. Exactly. Right? I mean, hey, let's just let all the people out there who are listening, who are in school and thinking that, especially community college students who think, well, I'm 25, I'm 26, it's too late. Never too late. It's never too late. And now, Dr. Windelsbeck is leading his field. So that is a pretty impressive story. I'm mostly interested, I know so much about you in terms of like your teaching and your authoring, which is so impressive, but I'm really interested in this company you have called Ed Ventures, which I believe you do biology, kind of almost vacations where you're learning biology in Belize. Is that right? It is a great project. Inspired Adventures is kind of all like one thing now. We run these adventures, which is what we talk about. But this was formed a couple years ago from three of us. One of which is a co-author on one of my books, David Cox. The other one was the digital manager at McGraw-Hill from the books I worked on, Eric Weber. And I formed this company to start to build innovative learning experiences, right? We just wanted to hand out the experiential learning and things like that. And we started bringing groups, or Dave Cox started bringing groups to Belize. And what would make this different is lots of times if you do some of the competitors type trips, okay, it's more of, we just go down there and we're in Belize. But when you're with us, every day you have an educational activity. But we do like really interesting things. We have trail cameras set out, and we capture jaguars and margays and jaguarundes, and then we look at the data from that. We go out and do fishing for lionfish, for example, and then bring the lionfish back in and then dissect them and see what they're eating, and then we get to eat the lionfish, which is really good. Okay, and then we also have turtle monitoring projects. So the students get a sense of these activities and science, okay, in this unbelievably pristine, like jungle environment, okay, in Belize. And that's morphed a lot. Now we do virtual tours, and we have courses people can take and things like that. But it's been our passion just to have a different learning environment. They were right there in the jungle with us. I mean, they're literally sitting in the jungle, and I've got a local guide telling them, you can eat this, but not that. You shouldn't be sitting on that. Right now, okay. Wow. And people will say, where's the jaguar? And they're like, well, the jaguar knows exactly where we are today because that trail camera is recording him here every day at this time, okay, for the past 2 weeks. So, we're kind of sitting in his spot, right? That's amazing. So who goes on these trips? Like, how do you find the participants? Well, that's a really good question, okay, because initially these were run from Lincoln Land Community College, okay, in Springfield, Illinois, where Dave is a professor of biology, and he was running his student groups, and he had some other people around who wanted to have student groups go, but he could only take a certain number of students, so he kind of brought me on, okay, to say, okay, you take the other group. So for the longest time it was word of mouth, but now we're working with some pretty big groups. The one we're working with a lot now is Talladega College, who has McNair scholars, and McNair, they have to do research projects, so we bring them down once a year to do a biology course, right, but they do their own research projects that they propose. So people have contacted us that way. Other school groups have just contacted us, but sometimes we also take just independent students. So students could just say, oh, I do want to go to Belize, okay, and we'll say, we're going down to Lincoln Land Community College, and we have room for 6 extra students, right? And they can sign up and go down, and then they decide their level of participation, and almost always, they just do everything with us. They'll do the trail cameras, and they'll do the Mayan ruins and stuff. Do they get college credit for that? If you want to get independent studies or something like that, we can arrange it. We don't have any credits we give, so the school usually sets it up. We don't do like individual tours anymore where people will say I have like 4
That's amazing. How often are you down there? I am down there. I'm in Belize now 4 to 5 times a year. Okay. Usually it's at least 2 or 3 of those are some sort of trip. Okay, where I'm bringing a school down or meeting a school there, and then the other 2 or 2 to 3 are usually what I just call work trips. I'll be down there actually in 2 weeks, working with the zoo. The Belize Zoo is one of our big partners, and been working with them to do some videos for them, okay, about the animals and stuff. We've been working with them for a number of years. Our company has a huge giving back component. So whenever we do anything in Belize, we generate income and money and give it to our partner. So, and these are conservation partners like the Belize Zoo, the Belize Raptor Center, Tobacco Key Marine Station. Okay, so they get financial support, and they also get us being there. Okay, Nice. So yeah, we're very, very happy with that. Yeah. Where exactly is Belize? It is in Central America. Okay, it is surrounded if you imagine if you're in Cuba and you went directly west, you'd run right into it. Okay, it is south of Lake Cozumel, very small country, surrounded on 2 sides by Guatemala and then on the top by Mexico. Only about 300,000 people in there. The reason why I love Belize is the fact that it used to be British Honduras. Okay, so everybody in Belize speaks English as a primary language. It helps to know Spanish because we're in Central America, and the currency is tied directly to the U.S. dollar, which means $1 U.S. is always $2 Belize, no matter where you're at in the country. Oh, wow. So it makes it really easy for people to move groups in and out. We don't have to worry about a huge language barrier. Okay, which years ago I went to Costa Rica, and at that time it isn't anymore, of course, in Costa Rica, but it was a little bit more of a barrier. But I know enough Spanish that I was fine with it. But it's a nice little country, very eco-friendly. They have I think they have one of the highest ratios of total land mass and then like areas that are in conservation. Like they have more areas in conservation percent-wise than any other country. Oh, I love that. And so, yeah, I mean, taking away that language barrier really kind of alleviates an obstacle for a lot of travelers. Yeah, you probably remember that I used to go to Thailand for about 5 weeks every summer, and you know that is a pretty big barrier. When you're in like a big city like Bangkok, there's enough people who speak English that you can get by. But we did have to learn a significant amount of Thai to really make our time a little bit easier there. But that's actually a nice draw for students knowing that they're not going to have that barrier. But that sounds like an amazing program. It is. And it's really nice for them too, Steve, because because if they're practicing learning Spanish or something, it's a great country to do it in, right? I mean, because everybody there also speaks Spanish, right? So the program's really, really nice. We're really very happy with what we've been able to do with it. We're expanding out more into a lot of different things off our website. During COVID, we took virtual tours because we couldn't travel. So we've offered virtual tours from everything from kindergarten groups to retirement homes, okay? Where we take them on a tour of the zoo, okay? It's a live interactive tour right in the zoo. They ask questions, it goes back and forth. We have activities for them, and so that was a big deal. It helped out the zoos a lot because they had no people coming to visit them, and they needed cash. And it helped out these groups here too. So it's a fun little company. We're really enjoying it. That's fantastic. I love that idea, that experiential learning for people, like the doing their own collecting and research or experimentation, and dissecting, and then getting to eat the fish that you dissect. So you're not just taking them out of the water just to dissect them and throw them out. I mean, that's a nice little plus. I love that. Yeah, that's fantastic. When's the next student group going? I think we have a big one going in March. That's the McNair Foundation from Talladega College, which is an HBC, and they have a big grant from McNair. So their senior students in biology have to design a project, and we go down and work actually out of one of their national parks, their newer national park called Five Blues Lake, which is absolutely gorgeous in the middle of nowhere. But they'll do like turtle trapping, jaguar monitoring. And when I say jaguar monitoring, it's actually monitoring for everything in the area. We get tapirs, we get
say is, I don't know. Exactly. It's been super fun to catch up with you. Well, we haven't seen each other in a few years, at least since before COVID. So we used to see each other at least a couple times a year at different McGraw-Hill events. And it's been a lot of fun to catch up and learn more about the adventures. So anyway, Michael, Dr. Wendelsbeck, thank you so much for joining me for this episode. I can't thank you enough. Thank you, Steve. It was such a great time, and thank you for all the stuff you do. I mean, all the contributions you've made over the years to education, okay, especially in video production and content and everything. And really, it's great to see you again and talk to you, because I've always really respected everything that you can put together. So it's been fun to hear this one too. It is mutual. I don't know if you know this, but you have been one of my mentors since day one when I started working with McGraw-Hill, and it's been absolutely priceless to have known you. So thank you again. I really appreciate it. Thanks, Steve. I can't express enough how much Michael Wendelsbeck has meant to me and my career, and also as an amazing friend. So I am putting links to his textbooks and projects, including Inspire Adventures, in the show description. So please make sure you check that out if you are interested. It is such an amazing program, and he is one of the best textbook authors in the world. So having said that, I think it's time to get to the autonomic nervous system so that you can figure out what fight or flight means and what rest and digest means. So let's get moving. So now that we've been discussing the nervous system for a while, you're familiar with the typical things that the nervous system is responsible for, like making conscious decisions and responding to our sensory experiences. We've also seen the reflexive movements of our musculoskeletal system in the spinal cord unit when we talked about reflexes. But what about the unconscious things that our nervous system has to do, and the responses by your visceral organs? Like when your heart rate goes up or goes down, or when your blood pressure goes up, your body temperature changes, when the conditions call for it. These are reflexes that are visceral, not somatic. So they're affecting your visceral organs, and the autonomic nervous system, or ANS, is responsible for those. So it starts out with a regular reflex arc, but this time we call it a visceral reflex arc, and it has the same 5 components that a somatic reflex has. It uses sensory receptors, it uses sensory neurons from all over the nervous system, it uses an integrating center in the central nervous system, which would be the hypothalamus of the diencephalon, and then it uses motor neurons and effectors, right? So the motor neurons carry the nerve signal for the desired result to effectors, which are the tissues that carry out the desired result. And that's what makes the autonomic nervous system a little bit different, because even though it's still using the same sensory receptors and sensory neurons we see everywhere else, the autonomic nervous system has its own motor divisions. So it uses its own motor neurons, and it's split into 2 separate motor divisions. The first one is called the sympathetic division, and the second one is the parasympathetic division. And they carry the motor nerve signals to the effectors that are going to carry out the desired results from a visceral reflex. So those effectors are tissues, organs, vessels, glands. They're all kinds of things, and we're going to see changes in blood pressure, changes in digestive motility, the chemical composition of our body fluids. All of these things are what we're going to see regulated by the autonomic nervous system. Let's start with talking about the sympathetic motor division and the parasympathetic motor division and the differences between them, and what makes them different from the somatic nervous system. So the sympathetic motor division is associated with activities that favor energy expenditure, like increasing your heart rate, your respiratory rate,
and sweating. While the parasympathetic motor division, that's associated with activities that favor energy storage, like an increase in your digestive processes or a decrease in heart rate and respiratory rate. Right? So we think of the sympathetic division as what we call our fight or flight. Right? So this is the one where you might have to spend a lot of energy either defending yourself or running from a potential danger. Right? So that's the fight or flight division. And then the parasympathetic is the rest and digest. That's when you're things are a little slower for you, you're maybe sleeping, you're relaxing, there's no danger, and you're in energy storage mode. What makes them different from the somatic motor neurons, where you have a typical motor pathway being central nervous system, synapses with motor neurons, and then those motor neurons leave the spinal cord, carry nerve signals to an effector, and then it stimulates that effector, like a skeletal muscle. But in the autonomic nervous system, we have a little bit of a different path to take. Yes, there is a synapse with motor neurons in the central nervous system, but then there's two separate motor neurons that need to be taken to get the nerve signal to the effector. So the first motor neuron leaves the central nervous system, and then it synapses with another motor neuron outside of the central nervous system. That synapse takes place in what's called an autonomic ganglion. A ganglion is in the peripheral nervous system is where you have the cell bodies and dendrites of neurons. So the axon terminals of the first motor neuron synapse with the cell bodies and dendrites of the second motor neuron in the autonomic ganglion. There are several autonomic ganglia throughout your body. There are sympathetic ganglia and there are parasympathetic ganglia. And so we have specific names for these motor neurons. We have the one that comes first, so it's before the ganglion. So we call that the preganglionic neuron. And then we have the one that is second and carries the nerve signal away from the ganglion, and we call that the postganglionic neuron. So that's a really important distinction because we need two motor neurons to get the signal to where it needs to go versus the somatic nervous system where only one single motor neuron is needed to get to the effector. Now, it doesn't matter which division we're looking at, sympathetic or parasympathetic, but the axons of preganglionic neurons are always myelinated, and the postganglionic axons are always unmyelinated. Remember, preganglionic is the one that comes right out of the central nervous system, and the postganglionic is the one that comes out of the ganglion. The autonomic nervous system utilizes involuntary and oftentimes unconscious reflex arcs to help maintain homeostasis. These reflexes are called autonomic or visceral reflexes, and their effectors are typically, like I said before, organs, glands, and smooth muscle. Some examples of those organs are the heart, the smooth muscle of the digestive and respiratory tracts, or sweat glands. Now, depending on the effector, both motor divisions are capable of being excitatory or inhibitory, and most tissues have innervation from both divisions, sympathetic and parasympathetic. We call that dual innervation. Not every tissue has dual innervation, but most do. And again, we always think of the sympathetic division as the excitatory one because it's the one that is active during times of emergency and excitement and exercise, but that's not always the case. Sometimes the sympathetic division is inhibitory because it can innervate things like your kidneys and slow them down during those times so your body's not focusing on urine production when you need to be running from a potential threat. So the sympathetic division isn't always excitatory to all organs. It's excitatory to the organs that need to be active during those times, but inhibitory to the ones that need to be slowed down during those times. And the parasympathetic division can do the same thing. The parasympathetic division
is excitatory to your digestive system because it increases digestive activity, but it's inhibitory to your heart. The parasympathetic division slows down your heart because you're in rest and digest mode. So those are really important distinctions about the autonomic nervous system that makes it different from the regular somatic divisions of the nervous system. All right, let's take a look at the parasympathetic division, which is our rest and digest division that kind of favors energy storage. So this is active during the slower times of our body when there's like not so much excitement, and it has a lot of unique features. For one, it's also known as the craniosacral division because the neurosomas of the parasympathetic preganglionic neurons are only found in the brainstem and the gray matter of sacral spinal segments 2, 3, and 4. From the brainstem, the parasympathetic preganglionic axons are located within 4 bilateral cranial nerves. They're cranial nerve 3, cranial nerve 7, cranial nerve 9, and cranial nerve 10. So those are otherwise known as oculomotor, which is 3, facial, which is 7, glossopharyngeal, which is 9, and the vagus nerve, which is 10. The vagus nerve actually carries about 80% of all parasympathetic nerve fibers. So that's a huge responsibility for the vagus nerve. And it contributes to 4 different autonomic plexuses. Now the branches of the vagus nerve branch out into these autonomic plexuses, these bundles of neurons that then innervate most of our thoracic and abdominal organs. Those plexuses are the cardiac plexus for the heart, the pulmonary plexus for the respiratory organs, the esophageal plexus for the esophagus and the stomach, and the abdominal aortic plexus for most of our abdominal organs. Now, keep in mind that the sympathetic axons and sensory neurons also contribute to these plexuses, but they do not interact with each other neurologically. All right, so the preganglionic axons of S2 to S4, those sacral nerves, are called the pelvic splanchnic nerves, and they merge to form the hypogastric plexus. Nerves that come out of the hypogastric plexus innervate the external genitals and the urinary and reproductive organs of the pelvic cavity. Now remember that the preganglionic neurons are myelinated, and in the parasympathetic division, they're relatively long and travel either directly to or very close to their effectors before they reach their autonomic ganglia. So there are 3 different presentations of parasympathetic ganglia. In the first, the parasympathetic ganglia are found within the wall of the effector itself, and they're called intramural ganglia. So the neuron, the preganglionic neuron, goes all the way to the effector and then synapses with the postganglionic neuron right there in the wall of that organ. Intramural literally means inside the wall. So you might have heard of intramural sports, right? So intramural sports are sports teams that all go to the same school, for example. So kind of inside these walls is where the competition versus playing other schools. That's where intramural comes from. Second, we see parasympathetic ganglia that are very close to the effector, but not quite inside. These are called terminal ganglia. Intramural and terminal ganglia are utilized by both the vagus and the splanchnic nerves. Finally, in the head and neck, cranial nerves 3, 7, and 9 lead to 4 specific named bilateral ganglia that are close, but not as close to their effectors as the terminal ganglia. Cranial nerve 3, or oculomotor nerve, leads to the ciliary ganglion posterior to the eye. One branch of the facial nerve leads to the pterygopalatine ganglion, which is inferior to the orbit, while another leads to the submandibular ganglion, not far from the mandibular angle. And finally, the glossopharyngeal nerve leads to the otic ganglion,
which is anterior and inferior to the ear. The parasympathetic ganglia being so close to the effectors has two significant ramifications. One, the unmyelinated postganglionic axons end up being relatively short compared to the sympathetic division. And two, since the ganglion is so close to the effector, the preganglionic axon has little room to branch off and innervate more than one effector. So the influence of each preganglionic neuron is limited to a very small number of effectors. The functional role of the parasympathetic division is to inhibit the activities that expend a lot of energy and facilitate those that tend to result in the storage of energy. This is the division that's active when there is little excitement and you're not being very physically active. You'll often see the mnemonic SLUDD to describe the parasympathetic division because it stands for salivation, lacrimation, urination, digestion, and defecation. Because those are the main activities that are active when the parasympathetic division is dominant. Alright, so let's talk about the sympathetic division, which we know is nicknamed the fight or flight division. And this one you sometimes hear of the 4E situations. And that means that the sympathetic division is mostly active during times of excitement, exercise, embarrassment, and emergency. Again, these are the times in your bodies when you are favoring energy expenditure. So remember, the parasympathetic division we also call the craniosacral division because the preganglionic neurons emerged from the brainstem and sacral spinal cord. But the sympathetic division is known as the thoracolumbar division because all the preganglionic neurons originate from spinal cord regions from T1 to L2, the thoracolumbar divisions. From the anterior horn of gray matter, the preganglionic axons travel through the anterior root to the spinal nerve. Now remember, when we talked about the spinal nerves, we saw that they had two small branches called the rami communicantes, or communicating rami. One of those branches is called the white ramus because myelinated preganglionic axons exit the spinal nerve through there. The other is called the gray ramus because it consists of unmyelinated postganglionic axons leaving the ganglia on their way to their effectors. The sympathetic ganglia, unlike the parasympathetic ganglia, are relatively close to the spinal cord. So the myelinated preganglionic sympathetic axons are short, while the unmyelinated postganglionic sympathetic axons are long. So we have a much different presentation or orientation of the ganglia for the sympathetic division versus the parasympathetic. So instead of the ganglia all being right at the effectors, the ganglia, which is where the preganglionic and postganglionic sympathetic neurons synapse with each other, is actually right next to the spinal column in most cases. And it's arranged in this chain that we can see oriented vertically up and down the length of the spinal column. And we call that the sympathetic trunk ganglia, also known as the sympathetic chain of ganglia. And there's two of them, one on the left and one on the right. They kind of look like two strings of pearls lined up along the vertical axis on each side of the vertebral column. And where the pearls would be are these round dilations where the neurosomas of some postganglionic sympathetic axons are. The strings that are between the pearls are mostly axons of preganglionic neurons that haven't yet synapsed in the ganglion. So even though the sympathetic preganglionic axons only emerge from T1 to L2, the chain of ganglia extends all the way up to the cervical region and all the way down to the sacrococcygeal region. So this way, all body regions can get sympathetic innervation, not just parts of the body that are innervated by spinal nerves that come out of T1 to L2. Rather, what happens is the preganglionic neurons come out of T1 to L2, but then they can travel all the way up or all the way down depending on where they need to go. Now, even though they all enter the chain of ganglia, not all preganglionic axons synapse there. And there are three different paths or routes these axons take to leave the
parasympathetic chain. Now, in addition to that, one preganglionic sympathetic axon can branch out to synapse with several different neurons in the ganglion, meaning that each one can influence several different effectors, unlike the parasympathetic division. Conversely, one postganglionic sympathetic neuron can receive synapses from several preganglionic axons, meaning one effector can be influenced by several spinal cord segments. So it's not as simple to trace back innervation as it is in the somatic nervous system. The first route these axons take to leave the chain is the spinal nerve route. Some preganglionic axons synapse with a neuron in the chain of ganglia. Then the postganglionic axon of that ganglionic neuron exits the chain via the gray ramus communicante and into the spinal nerve, then onto its branches, and then onto its effectors. So that's the first route, the spinal nerve route. The second is the sympathetic nerve route. After synapsing, the postganglionic axons exit the chain directly via sympathetic nerves, which then form nerve plexuses. And some of those nerve plexuses wrap around each carotid artery and are called the carotid plexus. Their branches innervate effectors in the head. Remember, the carotid arteries are in your neck. Meanwhile, others form the cardiac and pulmonary plexuses, which also include nerve fibers from the parasympathetic division, and they innervate the heart and respiratory organs. Third, we see the splanchnic nerve route. Some of the preganglionic axons emerging from T5 to T12 enter the sympathetic chain but don't synapse here. Instead, these axons continue through and exit via nerves called splanchnic nerves. And those splanchnic nerves travel to and synapse in a second kind of sympathetic ganglia called the prevertebral ganglia or collateral ganglia. These are not lined up on either side of the spinal column. Instead, these ganglia are found anterior to the abdominal aorta, which is a large artery in your abdominal cavity. And they contribute to a plexus of nerves called the abdominal aortic plexus. The major prevertebral ganglia are the celiac ganglia, the superior mesenteric ganglion, and the inferior mesenteric ganglion. These ganglia align with and are named for arteries branching off that abdominal aorta. Some preganglionic axons leave the sympathetic chain and head to the adrenal glands, which are just superior to the kidneys. Sometimes we call them the suprarenal glands because they're superior to the kidneys. They penetrate the outer shell of the adrenal gland, which is called the adrenal cortex, and then they synapse in the center portion, which is called the adrenal medulla. There, they synapse with postganglionic neurons in the adrenal medulla that have no axons or dendrites. These synapses stimulate the postganglionic neurons to release the hormones epinephrine and norepinephrine into the bloodstream. These are also known as adrenaline and noradrenaline, and they stimulate the heart to increase its rate and force of contraction. They dilate the airways of the lungs, they dilate the pupils of your eyes, and they stimulate and increase blood pressure by constricting blood vessels, not to mention many other responses that you're going to hear about when we have episodes on the endocrine system. So the sympathetic nervous division, or sympathetic division of the autonomic nervous system, is, remember, our excitement. Our heart's going up, our breathing rate's going up, we're going to sweat, we're going to increase the blood flow to our muscles, we're going to dilate our pupils, we're going to be ready to defend ourselves or to run and flee. And that's where the sympathetic nervous division comes in to protect us from a threat. All right, I think that's enough for one episode of the autonomic nervous system. There's a couple of more things I do want to discuss. Specifically, I do want to talk about the way both motor divisions innervate different organs, which we call dual innervation. I also want to talk about some of the specific reactions that occur from each motor division, and also the neurotransmitters that are used. So there's still a lot more to talk about with the autonomic nervous system, so I'm going to save that for another episode, as I think we've gone on pretty long. I want to give a big thank you once again to Dr. Michael Windelsbeck for joining me on today's episode and talking about writing textbooks and Inspire Ed Ventures. I put a link to his website in the show notes,
in case you want to learn more. And thank you again for listening. And if you haven't already, please remember to rate and review the podcast. And if you like it, tell everyone you know. You know as well as I do that everyone loves getting unsolicited podcast recommendations, even from complete strangers. I hope you look forward to the next episode as much as I do, and that this podcast is helping you achieve that B or better that you need in A&P. Good luck, and I'll see you next time. Anatomy and Physiology Bit by Bit is a production of Minus 55 Media. Please take the time to rate the podcast, and don't forget to check out my YouTube channel, Student Help for AP. That's Student Help, the number 4, AP. There's a whole lot of tutor videos on there that I think you're going to find helpful. Special thanks to my family, Bucks County Community College, and McGraw-Hill Education, where you can find Anatomy and Physiology Digital Suite, my low-cost, tutor video-based digital learning solution for anatomy and physiology, already being used at several colleges and universities. The music you've been hearing comes with my paid accounts with Camtasia and ProductionCrate.com assets. In dieser Episode von Deutsches Geplapper geht es um eure Fragen. Ich habe vor kurzem bei Instagram dazu aufgerufen, mir Fragen zu stellen, die ich in einer der Episoden beantworten werde. Und wenn du jetzt keine Frage stellen konntest, dann keine Sorge, ich werde demnächst auch wieder mal so eine Folge machen, damit du die Möglichkeit hast, Fragen zu stellen. Ja, und in dieser Folge heute geht es um Fragen zu mir persönlich, aber auch um Fragen zum Deutschlernen und zu Problemen, mit denen viele Leute im Sprachlernprozess konfrontiert werden. Also bleib auf jeden Fall dran. Herzlich willkommen bei Deutsches Geplapper. Ich bin Flemming, Deutschcoach von Natural Fluent German. Dieser Podcast ist für dich, wenn du dein Hörverstehen verbessern, deinen Wortschatz erweitern, das echte Alltagsdeutsch kennenlernen und mehr über Deutschland erfahren möchtest. Die Transkripte zum Mitlesen findest du unter www.naturalfluentgerman.com. Übrigens, Deutsches Geplapper gibt's auch bei YouTube. Und nun viel Spaß beim Hören. Ja, moin liebe Leute, ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt bei einer neuen Folge Deutsches Geplapper dabei seid. Und ja, ich bin gerade mitten in den Vorbereitungen auf meinen kleinen Frankreich-Urlaub, der nächste Woche startet. Ich freue mich schon tierisch darauf, in den nächsten 3 Wochen dann in Frankreich, in der Bretagne zu sein, am Meer zu sein und hoffentlich richtig gute, schöne Wellen zu haben. Wie ihr ja vielleicht wisst, bin ich Surfer, also Wellenreiter. Das muss man natürlich klar spezifizieren. Und ich liebe es zu surfen, ich liebe es am Meer zu sein. Das gibt mir einfach unheimlich viel und ich glaube, es gibt selten oder wenige Momente im Leben, in denen ich glücklicher bin als im Wasser mit meinem Surfbrett. Und wie gesagt, deswegen freue ich mich unheimlich drauf. Der letzte Surftrip ist schon sehr lange her und deswegen wird es langsam Zeit. Ja. Aber nichtsdestotrotz soll es immer wieder eine weitere Folge von Deutsches Geplapper geben. Jede Woche geht es weiter, deswegen auch diese Woche. Und diese Woche habe ich mir überlegt, ein paar Fragen zu beantworten. Ich habe ja bei Instagram dazu aufgerufen, mir eure Fragen zu stellen. Und ich werde jetzt hier einfach mal querbeet durchgehen, also ein bisschen durcheinander die Fragen einfach beantworten, ohne festgelegte Reihenfolge, ohne festgelegte Struktur, einfach plappern, was das Zeug hält, einfach plappern und nach bestem Wissen und Gewissen alles beantworten, was ihr mich gefragt habt. Insgesamt muss ich sagen, es waren zu viele Fragen, alle kann ich hier nicht beantworten, aber ich habe mir die häufigsten Fragen hier mal herausgepickt und werde jetzt versuchen, hier alles so zu beantworten, dass es euch möglichst weiterhilft. Und die erste Frage, die hat mir richtig gut gefallen. Mir fehlen viele Grundlagen. Was soll ich tun? Ja, also man muss wissen, die Frage kam von einer Person, die schon ein B2 oder C1-Niveau hat. Ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Also eine Person, die schon ein richtig gutes Deutschniveau hat. Aber sie sagt von sich selbst, ich habe viele Lücken. Ich habe am Anfang des Deutschlernens einfach vielleicht gewisse Dinge nicht so gut gelernt, nicht so gut verstanden oder einfach verpasst. Gerade mit Blick auf die Grammatik sind mir noch Dinge unklar und ich weiß nicht, was ich tun soll. Und das ist ein Phänomen, das betrifft nicht nur dich, keine Angst, sondern es betrifft wirklich viele Leute. Viele Leute haben beim Sprachenlernen das Gefühl, dass sie am Anfang etwas verpasst haben und nicht so
schon lernt zu vermeiden, jetzt auch auf fortgeschrittenem Niveau vermeiden kann. Grundlegend sei gesagt, es gibt jetzt kein Patentrezept, um hier wieder diese Lücken zu schließen. Ja? Aber es ist wichtig zu wissen, wo ist das Problem, also was ist die Lücke, wo ist die Lücke, was genau kannst du nicht und genau dich auf dieses Problem dann zu fokussieren. Also, nehmen wir mal ein Beispiel, du hast Probleme mit den Zeitformen, die lernt man ja relativ am Anfang, A1, A2, da lernt man die ersten Vergangenheitsformen, kommt mit dem Futur in Kontakt und so weiter und so fort. Der Konjunktiv kommt dann meistens ein bisschen später. Und genau hier ist es dann wichtig, dich auf dieses Problem zu fokussieren. Also das jetzt nur als Beispiel. Fokussiere dich darauf und mach wirklich Übungen in diesem Bereich. Es gibt online so viele Möglichkeiten, dich in diesem Bereich weiterzubilden. Also nimm dir wirklich 1-2 Monate, um dich nur auf dieses Problem zu fokussieren. Und wenn du neben diesem Fokus auf die Grammatik auch weiterhin deine Übungen machst, Texte liest, Audio hörst und so weiter, dann werden dir immer wieder auch diese Zeitformen begegnen. Dann wirst du auch immer wieder in diesem Bereich Input erfahren und das wird definitiv dann auch zum Output führen, also zu einem Output, bei dem du dir sicher bist, dass du in der Lage bist, diese Formen jetzt richtig zu nutzen. Das, wie gesagt, bezieht sich jetzt gerade auf die Zeitformen. Ich erlebe immer wieder, dass es da gewisse Unsicherheiten gibt, wo die Leute dann einfach nicht ganz sicher sind, wie man diese Zeitformen bildet. Gerade die unregelmäßigen Formen im Perfekt, Partizipien machen oft Probleme, sorgen oft für Probleme. Aber wie gesagt, wenn der Fokus dann für 1-2 Monate auf diesem einen Problem liegt, dann wirst du definitiv auch diese Lücke schließen können. Ich sage ja eigentlich immer, nicht so viel Fokus auf die Grammatik, aber wenn du schon ein fortgeschrittenes Niveau hast und wie gesagt diese Problematik erkennst, ist es vollkommen okay, wenn du einen Teil deiner Lernroutine, einen Teil deiner Lernzeit einfach auch diesem Problem widmest. Ja? Es gibt unheimlich viele Bücher, unheimlich viele Online-Seiten zu diesem Thema, zu allen Themen im Übrigen. Ja, das müssen nicht die Zeitformen sein, es können die Präpositionen sein, die Deklinationen, Personalpronomen, egal was es ist, fokussiere dich, wie gesagt, für einen längeren Zeitraum nur auf dieses Problem. Und wenn du das getan hast und das Gefühl hast, jetzt verstehst du es besser, dann widmest du dich dem nächsten Problem. Ich kann hier ein Buch empfehlen, das auf jeden Fall sehr hilfreich ist in diesem Kontext, und zwar, es heißt Weg mit den typischen Fehlern. Ja, das nimmt jetzt nicht jede grammatikalische Problematik, jedes grammatikalische Phänomen in den Blick, aber sehr, sehr viel wird durch dieses Buch abgedeckt und du wirst da definitiv auch profitieren, wenn du dieses Buch kaufst. Ich mache hier keine Werbung oder sowas, ich kriege hier kein Geld dafür, es ist einfach ein wirklich hilfreiches Buch, meiner Erfahrung nach. Weg mit den typischen Fehlern. Ich glaube, da gibt es auch verschiedene Versionen, also das wäre so eine kleine Empfehlung, um ein paar Lücken zu schließen, die du vielleicht haben könntest. Ja. So, nächste Frage. Wo wohnst du? Ganz einfach und schnell beantwortet. In Rostock. Rostock ist eine richtig schöne kleine Stadt im Bundesland Mecklenburg-Vorpommern und diese Stadt liegt an der Ostsee, also ich sag mal, oder sehr nah an der Ostsee, ja, sehr nah an der Ostseeküste. Ich weiß nicht, ob du die Ostsee kennst. Die meisten Leute wissen mit der Ostsee nicht viel anzufangen. Deutschland liegt ja an 2 Meeren. Und das ist einerseits die Ostsee und das ist andererseits die Nordsee. Ja. Genau, also das Bundesland Mecklenburg-Vorpommern ist eines der ärmsten Bundesländer Deutschlands, was nicht heißt, dass wir arm sind, ja, aber nur im Vergleich zu anderen Bundesländern. Hier gibt es nicht so viel Industrie, die Infrastruktur ist außerhalb meiner Heimatstadt Rostock relativ schwach ist vielleicht das falsche Wort, aber nicht so gut ausgebaut, nicht so stark und das ist einfach ein Unterschied zu anderen Bundesländern, die weiter im Süden liegen, beispielsweise Bayern oder Baden-Württemberg. Da gibt es ganz, ganz andere Strukturen. Ja. Aber um es kurz zu
zu genau werden. Also ich wohne seit über 10 Jahren hier und genau, es ist eine sehr schöne Stadt. Kann ich auf jeden Fall nur empfehlen, wenn du mal in Deutschland Urlaub machen willst und so ein bisschen den nordostdeutschen Raum kennenlernen möchtest. So, nächste Frage. Warum fokussiere ich mich beim Sprechen meistens auf meine Fehler? Sehr interessante, sehr gute Frage. Das liegt vor allem daran, dass wir Menschen immer irgendwie Angst vor Bewertung haben und immer irgendwie auch schauen, wie unsere Mitmenschen auf uns reagieren. Reagieren sie mit Anerkennung, reagieren sie böse oder lachen sie uns aus? Das sind ja immer die Ängste, die wir haben, egal was wir tun, egal was wir sagen. Man hat immer Angst vor Bewertung und deswegen fokussieren wir uns oft auf unsere Fehler und nehmen weniger wahr, wenn wir etwas richtig machen und wenn wir etwas gut machen, sondern der Fokus liegt immer erstmal auf dem Schlechten. Ja? Das ist natürlich eine sehr nervige Sache und das kann ziemlich frustrierend werden. Ja, also es bleibt einfach immer die Frage im Kopf, war das jetzt richtig, was ich gesagt habe? War das richtig oder war das blöd oder war die Aussprache gut, habe ich einen Grammatikfehler gemacht? Das ist etwas, was sehr natürlich ist, ja, aber es kann auch sehr schnell frustrieren und kann dich in deinem Sprachlernprozess auch hemmen. Deswegen ist es sehr, sehr wichtig, regelmäßiges Feedback zu erhalten. Also Feedback von Muttersprachlern, idealerweise auch von professionellen Deutschlehrern bzw. Tutoren, Coaches, wie auch immer, dieses Feedback zu erhalten, weil du dich dann im Prozess oder beim Sprechen nicht so sehr auf Fehler konzentrieren musst, weil du weißt, wenn du etwas falsch sagst, dann wird ein guter Coach dir auf jeden Fall auch sagen, was du falsch gemacht hast. Und wenn er nichts sagt, dann hast du auch alles richtig gemacht. Ja, so würde das dann funktionieren. Also dieses Feedback ist da enorm wichtig. Es gibt dir einfach Sicherheit und es gibt dir die Möglichkeit, dich weniger auf deine Fehler zu konzentrieren und dich mehr aufs flüssige Sprechen zu konzentrieren. Ja, und dich auch dann zu freuen über das, was du richtig machst. So, nächste Frage. Was kann ich machen, um meine Motivation zu steigern oder zu halten? Ja, also ich habe in diesem Podcast ja schon sehr häufig über das Thema Motivation gesprochen. Ja, es gibt kurzfristige Motivationen, wie ich möchte in den nächsten Wochen ein Gespräch oder fahre in den nächsten Wochen in den Urlaub und möchte dort mich flüssig auf Deutsch verständigen. Und es gibt natürlich langfristige Motivationen, ja, wie ich möchte mich in Deutschland niederlassen, ich möchte dort leben, langfristig eine Familie gründen und Karriere machen. So, wichtig für dich ist auf jeden Fall, dir deine Motivation immer klar vor Augen zu führen. Ich habe vor einigen Wochen eine Folge gemacht zum Thema Vision. Ja, das ist ein ganz, ganz entscheidender Faktor, ein Game Changer für dich sein kann, wenn du eine klare Vision vor Augen hast. Wenn du eine Situation in der Zukunft nimmst, ja, du stellst dir eine Situation vor und versuchst so konkret wie möglich mit allen Details dir vorzustellen, was in dieser Situation passiert. Also ich sage immer wieder das Beispiel, ich sitze im Restaurant mit deutschsprachigen Freunden, in deinem Fall deutschsprachige Freunde. Ja, du hast dich gut integriert, ihr alle habt einen richtig schönen Abend zusammen, du sprichst fließend auf Deutsch, kannst alle Gespräche der Leute verstehen, du bekommst Komplimente, die Leute staunen wirklich, wie gut dein Deutsch ist und du fühlst dich richtig geil dabei. Ja, das ist so eine richtig schöne Motivation. Versuch mal, dir das so ein bisschen vorzustellen. Wenn ich mir das vorstelle in meinen Fremdsprachen, kommt bei mir natürlich auch immer so ein richtig positives Gefühl zu mir. Also es steigt in mir ein richtig positives Gefühl auf, weil es einfach eine unheimlich befriedigende Vorstellung ist, so weit gekommen zu sein, dass man wirklich an einem Gespräch so teilnehmen kann wie in der eigenen Muttersprache und noch Komplimente für die Leistungen bekommt, die man hier erbracht hat. Also das ist wirklich eine richtig tolle Vision, aber es gibt noch sehr viele andere Situationen, die du dir vorstellen kannst. Ich will nur sagen, diese Vision, sich selbst diese Vision von sich in der Zukunft zu erschaffen, in einem Jahr, 2 Jahren, wann auch immer, das ist wirklich ein sehr, sehr starkes Mittel, um deine Motivation zu steigern, ja, und um dir das immer wieder vor Augen zu rufen, warum möchtest du das eigentlich erreichen, was du hier, ja, also warum möchtest du eigentlich besser werden, warum möchtest
und so weiter. Genau, ich finde auch immer, die meiste Motivation bekommt man eben durch die eigenen Erfolge. Also wenn man die eigenen Fortschritte sieht. Ja, auch das ist ganz wichtig. Also auch da solltest du immer versuchen, regelmäßig Gespräche zu führen. Nicht nur mit Arbeitskollegen oder Freunden, sondern eben auch, wenn du dich weiter steigern möchtest, mit Coaches, Tutoren und so weiter, damit du auch dieses professionelle Feedback erhältst. Kollegen und Freunde werden dir möglicherweise schneller mal sagen, okay, das klingt alles super und das ist alles toll, weil sie dich nicht verletzen wollen, wenn es eben nicht so ist. Es kann natürlich trotzdem sein, und es wird oft so sein, dass ihr Feedback oder ihr Kompliment auch ehrlich ist. Ja? Aber ein professioneller Coach oder Tutor wird dir klar und deutlich aufzeigen, was gut war und was eben nicht gut war. Und dieses Feedback ist natürlich deutlich mehr wert. Ja? Und wenn du selbst aber auch merkst, dass du Fortschritte machst, dass du immer flüssiger sprichst, dann ist das eine super Motivation. Deswegen sind diese regelmäßigen Gespräche mit Lehrern, Tutoren und Coaches einfach sehr wichtig. Aber natürlich auch mit Muttersprachlern im Alltag, ja, keine Frage. So, nächste Frage. Welchen Sport machst du? Ja, das ist relativ einfach. Ich habe gesagt schon am Anfang, ja, ich bereite mich gerade auf einen Surftrip nach Frankreich vor. Also ich surfe, ja, das ist natürlich ein Sport, wobei manche sagen würden, das ist viel mehr als ein Sport, das ist eigentlich ein Lebensgefühl, eine Leidenschaft. Ja, das Surfen gibt mir unheimlich viel. Ich kann es leider nicht so häufig machen, weil ich eben nicht am Atlantik wohne und hier an der Ostsee sind die Wellen nicht gut, einfach nicht gut. Hier kann man an einer Hand abzählen, wie oft es hier gute Wellen gibt. Beziehungsweise gute Wellen gibt es eigentlich nie so wirklich, aber man kann die Tage, die man im Wasser verbringen kann, an einer Hand abzählen. Das bedeutet viel mehr als 4, 5 Wellentage im Jahr werden es eigentlich nicht. Und leider, wie gesagt, kann ich den Sport also nicht so oft machen. Dafür mache ich allerdings sehr viel Fitnesssport. Ja, also Calisthenics heißt diese Sportart. Ich weiß nicht, ob du die kennst. Es geht darum, funktionelles Training zu machen. Es besteht viel aus Liegestützen, Klimmzügen, andere Übungen, ja, Übungen wie Kopfstand oder Kopfstand-Liegestütze, alles Mögliche, was mit Ziehen und Drücken zu tun hat. Und dabei kann man auch noch ein paar zusätzliche Gewichte verwenden. Also es gibt sehr viele Möglichkeiten. Es hat viel auch mit Technik zu tun und nicht nur mit Kraft. Es ist ein sehr anspruchsvoller Sport, aber es macht mir unheimlich viel Spaß und ich kann mich da auch sehr, sehr gut weiterentwickeln. Ich habe lange Zeit Fußball gespielt. Momentan mache ich das nicht mehr, aber ich bin natürlich auch sehr Fußball begeistert. Und auch wenn ich die aktuellen Entwicklungen im professionellen Fußball nicht so toll finde, ist es für mich, also bezüglich der ganzen Kommerzialisierung, WM in Katar und so weiter, das ist nicht mehr so richtig mein Sport, mein Fußball, aber natürlich interessiert mich das Spiel und der Sport an sich immer noch sehr. Ja. Mein Verein ist der FC Hansa Rostock, der Verein ist meine Heimatstadt hier. Die spielen in der 2. Bundesliga in Deutschland und den verfolge ich noch sehr, sehr regelmäßig und sehr leidenschaftlich. So, wie kann man sich besser integrieren, ist die nächste Frage. Ja, wie kann man sich besser integrieren? Das ist natürlich sehr, sehr komplex, dieses Thema. Also das kann ich jetzt auch nicht in aller Komplexität beantworten, aber es hängt natürlich immer von dir ab. Also es gibt verschiedene Arten, sich zu integrieren in eine Gesellschaft. Natürlich ist es nicht so leicht, wenn man neu ist in einem Land, in einer Stadt. Egal, also das ist natürlich schon in der Muttersprache nicht immer einfacher. Dann auch in einer fremden Sprache, mit fremder Kultur und so weiter. Das ist wirklich schwer. Aber es gibt natürlich Dinge, die du tun kannst. Wichtig ist natürlich, du wirst es ahnen, die Sprache zu sprechen. Ja? Und wirklich keine Angst vom Sprechen zu haben. Also viele Leute halten sich dann zurück, wenn sie in Gesprächen, in Gruppen sind, in Gesprächen auf der Arbeit oder so. Viele Leute haben dann Angst zu kommunizieren, auch wenn es nur einzelne Gespräche beim Bäcker sind. Aber genau da ist es wichtig, eben sich zu trauen und rauszugehen aus der Komfortzone. Das habe ich schon oft gesagt in diesem Podcast. Einfach weiterzumachen. Und auch wenn es sich
wird mit der Zeit besser. Also wirklich viel sprechen, sich einfach trauen und dadurch kommt man schon viel in Kontakt mit den Menschen. Ja? Ansonsten, wie gesagt, ich will auf dieses Thema nicht zu sehr eingehen, weil es sehr viele Möglichkeiten der Integration gibt. Ich finde aber, die Online-Welt bietet heute unheimlich viele Chancen. Ich weiß nicht, ob ihr oder du die App Meetup kennst. Meetup ist eine sehr hilfreiche App, gerade für größere Städte, wo man verschiedene Veranstaltungen finden kann, die ja, alle möglichen Themen abdecken, wo du Sportveranstaltungen besuchen kannst oder Infoveranstaltungen oder einfach Treffen mit einheimischen Leuten oder mit Leuten, die neu in die Stadt gekommen sind und sich miteinander vernetzen wollen, miteinander sprechen wollen, die ein Bier zusammen trinken wollen. Das ist eine sehr tolle Möglichkeit. Als ich in Lissabon gewohnt habe im vergangenen Jahr, habe ich das auch genutzt und das wäre ein Tipp für dich. Ansonsten gibt es auch natürlich die bekannten kostenlosen Dating-Apps, wo man immer Leute kennenlernen kann. Es gibt Tinder oder Bumble. Ja. Da geht es dann natürlich teilweise auch um Freundschaften, um Vernetzung. Gerade bei Bumble gibt es diese Einstellung, dass man diesen Freundschaftsmodus einstellen kann und dort eben auch Leute kennenlernen kann. Das wäre natürlich auch eine Möglichkeit, um schnell Kontakte zu knüpfen. Ja. Genau. Viel weiter würde ich auf das Thema erstmal nicht eingehen, weil das ist eben sehr, sehr vielfältig und komplex. Wir gucken mal, welche Frage wir hier noch machen können. Ja, mir wurde auch die Frage gestellt, ich würde gerne mehr über das deutsche Schulsystem wissen. Diese Frage kann ich jetzt so nicht beantworten in einer Folge, da würde ich zu dem Thema vielleicht nochmal eine extra Folge machen. Ich habe allerdings auch in der Vergangenheit, im letzten Jahr, eine Folge zu diesem Thema gemacht mit Robin Meinert von Auf Deutsch gesagt, vielleicht kennst du den. Da haben wir auch so ein bisschen über das deutsche Schulsystem gesprochen. Ja, also, wenn dich das interessiert, hör nochmal in diese Folge rein. Ich weiß nicht mehr genau, wie diese Folge heißt, aber da müsstest du mal ein bisschen suchen. Du wirst sie auf jeden Fall finden. Vergangenes Jahr, ich glaube Anfang des vergangenen Jahres, haben wir diese Folge zusammen aufgenommen. Ja. So, und genau, diese Frage würde auch nochmal passen, weil ich gerade schon beim Thema Online war. Wie kann man sein Deutsch verbessern? Ahoj popíšci, vítám vás u 229. epizody podcastu Příběh, který se opravdu stal. Já jsem Markéta a nevím, jestli vůbec je možný, aby tahle epizoda byla o někom jiným, než je Matthew Perry, protože si myslím, že jeho smrt před pár dny zasáhla nás všechny, nebo aspoň já mluvím třeba za moji generaci, která prostě vyrostla na seriálu Přátelé a nevím, jako hodí se mi to v hlavě prostě poslední dny, furt sem a tam, přemýšlím, jestli se mi někdy vůbec stalo, aby mě smrt známého člověka zasáhla tak, jako se to stalo u Mattyho a myslím si, že asi ne. Jako hodně jsem obrečela na Rickmana, ale takhle jinak prostě ne, no. Tak je to takový ten pocit, jako že končí nějaká éra, že přece takový lidi jako umírat nemají, je to prostě nesmysl. A ta smrt byla tragická, že ne, jako je vlastně celkem jedno, co byla příčina. Byla předčasná a zbytečná, řekněme. Na druhou stranu, když si člověk přečetl ty jeho memoáry, tak bylo to takový, že mi přišlo, že on s tím sám počítal, že ho ta závislost jednou zabije. A teď nemyslím, že by závislý byl teď, nebo že by jako byl pod vlivem čehokoliv, když se to stalo, ale důsledky té závislosti, nějaký prostě různý zdravotní problémy, který měl samozřejmě. Přišlo mi, že to tak nějak jako věděl, asi těžko říct. Nebudu tady filozofovat zbytečně. Chtěla jsem dát dohromady takový díl vlastně o jeho životě, o tom, co se dělo před přátelema, co se dělo po nich, taky právě o jeho boji se závislostí, snad třeba se dozvíte věci, které jste nevěděli a doufám, že to nějak společně dáme. No, tak jdeme na to. Tak téma dnešní epizody je Matthew Perry. Matthew Perry se narodil 19. srpna 1969 ve Williamstownu ve státě Massachusetts.
Jeho maminka je kanadská novinářka, která byla taky tiskovou tajemnicí kanadského premiéra Pierra Trudeau, což je tatínek dnešního kanadského premiéra Justina Trudeaua. A to není náhoda, protože mladý Matthew Perry a mladý Justin Trudeau se vlastně kamarádili, respektive byli spolužáci ve škole, se k tomu ještě dostanu. Tatínek Matthewa Perryho, John Bennett Perry, je americký herec a bývalý model, k tomu se taky ještě dostanu. Mně přijde, že ve spoustě bodů má Matthew hodně podobný osud jako Chandler, v tom, že třeba jeden z jeho rodičů je hodně populární a on taky trošku jako v jeho stínu, já říkám potom to tady jako ještě odvyprávím. Ty rodiče se rozešli, když mu byl 1 rok a jeho matka se provdala za kanadského rozhlasového novináře Keitha Morrisona. A on byl vychovávaný převážně v Ottawě, v provincii Ontario a pak žil taky v Torontu a v Montrealu. Když mu bylo 10 let, tak řekněme, že začal zlobit. Kradl peníze, kouřil, nepokašlal na školu a mimo jiné taky mlátil svého spolužáka, právě budoucího kanadského premiéra Justina Trudeaua. Ten samozřejmě na něj dneska vzpomínám dobrým a sám se vyjádřil na Instagramu, že Matthewovi děkuje za hry na školním dvoře, takže asi dobrý nakonec. Bohužel teda potom ve 14 letech začal Matthew Perry pít alkohol a v 18 už pak pil každý den, ale zároveň jako velmi intenzivně trénoval tenis, často i třeba 10 hodin denně a dokonce se stal nejlepším juniorským hráčem v Kanadě a měl před sebou docela pravděpodobnou tenisovou kariéru. On se potom přestěhoval, respektive ne potom, v 15 letech se přestěhoval z Ottawy do LA k tátovi a tam samozřejmě ta tenisová konkurence byla o něco tvrdší, takže to už nevypadalo tak nadějně jako předtím v té Kanadě. Musím říct, že mě docela pobavilo, když jsem si tady v knížce, která se jmenuje Přátelé od Kelsey Miller, přečetla, že zatímco teda on většinu svého mládí strávil mezi lidma, kteří neměli se showbiznesem nic společného, tak právě jeho otec byl vlastně jednou jako z nejznámějších televizních tváří své doby, protože John Bennett Perry byl takovej ten tehdejší ikonický Old Spice man, který se objevoval v reklamách na tu kosmetiku v 70. a 80. letech. Takže samozřejmě k tomu měl i různý malý role v nějakých filmech, v televizi, ale prostě takovej ten jako to, čím se nejvíc jako zapsal do povědomí lidí, byl právě ten Old Spice man. A když se teda ten Matthew Perry k němu nastěhoval a vlastně si uvědomil, že jako je synem sexuálního symbolu, tak k tomu pak sám říkal, nikdy jsem si holky nevodil domů, protože by každá okamžitě začala, tyjo, kdo je ten chlap? To je můj táta, já vím, tak až spolu budete hotoví, stavte se pro mě na terapii. No takže prostě vlastně úplně typický humor chandlerovský, přesně takový to, jak Chandler prožíval popularitu svého otce, lomeno, že jo, tý zpěvačky, transgender, takže mi přijde, že to je takový docela jako vtipný, jak je to hrozně podobný. Teď já nevím, jestli, teď abych úplně nekecela, ale Chandlerův otec byl transsexuál nebo byl jenom travesty? Podle mě byl jako, ne, on byl přeoperovaný na ženskou, že jo, úplně jako, že úplně, no, tak jakoby, prostě i Chandler, i Matthew měli s tátou takový problém. Tak, každopádně on teda, jak se přestěhoval do státu, aby pokročil v té své tenisové kariéře, tak zjistil, že teda bohužel jako díru do světa s tímhle tím úplně neudělá. A měl jako přirozený sportovní talent, ale nedokázal se prosadit, no a tak se začal soustředit vlastně na svoji druhou nejoblíbenější mimoškolní aktivitu, což bylo herectví. A začal teda studovat herectví na Buckley School, což byla přípravná škola pro vysokou školu v Sherman Oaks v LA a tu dokončil v roce 1987. A kromě toho ještě navštěvoval kurzy improvizační komedie, řekněme, LA Connection v Sherman Oaks. Takže vlastně ta jeho nějaká kariéra přišla už v roce 1979, ještě jako když byl fakt malej, ale takový ty, jako řekněme, zásadnější role se odehrály až tak jako na přelomu 80. a 90. let. Například 3epizodní role v seriálu Growing Pains, a to je docela zajímavý, tam stvárnil přítele jedné postavy, který zemřel v nemocnici po nehodě pod vlivem alkoholu. Potom v roce 90 byl obsazený jako jeden ze stálých herců do sitcomu Sydney na stanici CBS,
kde hrál s Valerí Bertinelli, do který byl zamilovaný, to se potom k tomu taky dostanu, má takový jako oddělení Matthew Perry a jeho lásky. A potom dokonce v roce 1991 hostoval v seriálu Beverly Hills a tam hrál postavu, která se jmenovala Roger Ezerian. Taky hrál hlavní roli v sitcomu Home Free na stanici ABC, ten se vysílal v roce 1993. No a svět, kdyby Matthew Perry nebyl Chandler, málem existoval, prosím vás, jo. Tady opět takový příběh o tom, jak vlastně se Matthew k tomu Chandlerovi jako dostal. Tam teda takhle, on byl jako, řekněme, ne jako slavný, ale tak prostě měl nějaký role, takže nebyl jako úplný švorc a tak nějak prostě si vydělával hraním. Ale pak přišla sezóna v roce 1993 až 4, kdy teda nějak najednou zjistil, že je švorc a tak obvolával své agenty, že by potřeboval tady nějakou roli. No a dostal nabídku k účasti na pilotu sitcomu televize Fox s takovým námětem. Já mám pocit, že jsem o tom už v té epizodě o přátelích, kterou jsem vydávala asi před 2 lety, mluvila, ale to nevadí, ono je to tak bizarní, že si to klidně můžeme dát znovu. Prosím vás, ten sitcom se měl jmenovat LAX 2194, LAX je, že jo, letiště v Los Angeles a předpokládá se, že teda to mělo pojednávat o nakladačích zavazadel na právě tom letišti v roce 2194. A on měl hrát šéfa party nakladačů zavazadel. V seriálu se měl za úkol třídit zavazadla mimozemšťanů, takže dobrý. On teda dokonce k tomu říkal, že z důvodů, které si nechce ani začít představovat, se tvůrci rozhodli role mimozemšťanů pojmout jako Liliputány. No, ale teda on tuhle roli kejtnul, protože mu nic jiného nezbývalo. Samozřejmě, že to neznamenalo, že tam bude hrát do smrti, ale tak jako lepší si vydělat pár dolarů teď, než prostě nic, i v takovýhle pičovině. Každopádně on netušil, že vedle u Warner Bros. Mají jeho jméno na seznamu herců, o kterých se uvažuje pro jejich další seriál. A to byl právě seriál Přátelé, který se tehdy nemenoval Přátelé, nejdřív se jmenoval The Six of Us, pak se jmenoval Friends Like Us, až ve finále nakonec se teda přemenoval na Friends. On teda o tom projektu věděl, říkal, že tehdy o tom prostě věděl každý a že všichni, co se k tomu scénáři dostali, tak mu říkali, hele, v tom seriálu je postava, která je ty prostě. A oni totiž tu roli nenapsali přímo pro něj, jako třeba Rose napsali přímo pro Davida Schwimmera, ale prostě všichni, co tady ho znali, věděli, že jsou si s Chandlerem strašně podobný. Takže blbý bylo, že teda on už měl prostě tu jinou roli v tom debilním seriálu o tom letišti v budoucnosti. A tak prostě nemohl nic dělat, protože jako nemohl hrát ve 2 sitcomech naraz, nemohl být jako ve 2 pilotech naraz, to se prostě jakože nedělalo. Takže herec, který má rozpracovanou pilotní sezónu nebo hraje v seriálu, vlastně může získat tu roli v dalším pilotu, ale s předpokladem, že seriál, na kterém právě pracuje, bude zastavený. Ale kdyby náhodou neskrachoval, tak prostě zůstane v tomto seriálu dál a budou ho muset přeopsat. Prostě to byla jako komplikovaná situace. No a zároveň teda Marta Kaufmanová s Davidem Cranem, že tvůrci Přátel, si mysleli, že obsadit Chandlera bude velmi snadný, protože prostě hele, vtipný týpek, to přece nemůže být nic těžkého. No jo, jenomže prostě těch konkurzů bylo hodně a oni pořád nenašli toho dokonalého Chandlera. Naštěstí se ukázalo, že seriál LAX 2194 se skutečně nebude jakoby obnovovat, nebude žádná další série a když potom teda se ukázalo, že tady to končí, ještě na něm Matthew Perry vyhráno, protože Kaufmanová s Cranem obsadili do role Chandlera, nebo nabídli roli Chandlera herci, který se jmenuje Craig Bierko. To byl mimochodem dobrý kamarád Matthewa Perryho. A ten navíc od Matthewa Perryho dostal spoustu dobrých rad, jak v té roli jako uspět, což je taky vtipný. No a on to nakonec odmítnul a cesta byla volná právě pro Matthewa Perryho. Jak říkala Kaufmanová, prej to všechno bylo jasné do první věty, prostě Matthew Perry přišel a bylo to. Stejně pak zjistili, že ten Bírko byl jenom napodobenina Matthewa Perryho, když jako dělal konkurs na Chandlera. No takže naštěstí se to zadařilo tak, jak mělo a Matthew Perry prostě byl obsazený do role Chandlera. A to samozřejmě změnilo celý jeho život a možná i celý náš život, že jo. Mně se líbilo, že jsem tady někde četla o tom, že Amerika začala mluvit jinak, když poznala Chandlera, protože prostě spousta jeho hlášek a takových jako
nějakých výrazů a mimiky a pohybů je do dneška podle mě kultovní a prostě nebejt Matthew Perryho, tak se to nestalo. Takže tak, Matthew Perry je v Přátelích a samozřejmě, že to znamenalo i strašný nápor na jeho psychiku, protože když už člověk má nějaký sklon k závislostem nebo prostě má nějaký psychický problémy, tak taková obrovská sláva v podstatě ze dne na den mu neudělá úplně dobře, že jo. A samozřejmě, že to tak bylo, ale myslím si, že kdyby člověk to nevěděl z různých jako sdělovacích prostředků, kdyby jsme si o tom nečetli články, kdyby jsme si o tom nečetli tu jeho knížku, tak to jako těžko poznáme. Jako možná byste věděli třeba, protože občas se stalo, že z jedné série do druhé najednou přibral nebo zhubnul prostě 20-30 kg. Věděli byste, že má třeba zdravotní problémy, ale prostě proč by to měla být zrovna závislost? On vlastně navzdory tomu, že opravdu těžce trpěl, bojoval, tak ten jeho výkon v tom seriálu neovlivnilo, což mi přijde neuvěřitelně obdivuhodný. Nutno říct, to je důležitý říkat, že ta závislost je nemoc, to není jako něco, co ten člověk jako vědomě dělá a chce to dělat, že by se každý den jako vědomě rozhodoval, no jasně, že to tak, jako jasně, vědomě se rozhodnu, že se napiju, ale prostě už to mám v té své psychice tak zařízený, že nemůžu jinak, je to prostě nemoc, jo? Alkoholismus je nemoc, která se musí léčit jako nemoc a pokud ten člověk se neléčí, tak nemá šanci se z toho prostě dostat. Takže Chandler, respektive Matthew Perry, natáčel seriál Přátelé a byl do toho závislý na lécích a na alkoholu a to jako big time, prosím vás, protože on teda poprvé k lékům přišel v roce 1997, když se zranil, při natáčení filmu Fool's Rush, protože tam mu vlastně dali Vicodin, aby teda mu zmírnili bolest, a on potom bral toho Vicodinu 55 tablet denně. Pak se teda v roce 1997 poprvé přihlásil do léčebny, ale alkohol už v té době pil denně. Sám říkal, že jako prostě pro něj pít alkohol byla taková přirozenost, jako pro jiný lidi dechat. On si prostě absolutně nedovedl představit život bez toho. Během natáčení Přátel vlastně strávil dokonce 30 dní v nemocnici ve chvíli, kdy mu zjistili zánět slinivky a bylo to teda samozřejmě nadměrným pitím a on prý doktorům, že moc nepije, ale zánět slinivky ve 30 letech prostě není něco, co má zdravý člověk bez závislostí, pokud nemá nějakou vrozenou jako dispozici nebo takhle. Takže když potom se zotavoval v té nemocnici, tak dostal opioid, který mění vztah mozku k bolesti, jmenoval se Dilaudid. A k tomu on sám říká, byl to můj nový oblíbený lék a kdyby mi ho podávali dál, zůstal bych v té nemocnici 100 dní. Takže prostě on sám potom v té knížce jako popisuje, jakým způsobem, co všechno jako dělal, aby mohl furt dál pít a brát ty léky a zároveň jakože si uvědomoval, jakýho projektu se účastní, že Přátelé jsou tak strašně velká věc, že on si nemůže dovolit úplně jakoby překročit tu hranu, aby nebyl úplně schopný točit a tak. Takže se pořád jako držel, balancoval na nějaký hranici, která teda si myslím, ale že pro normálního člověka je velmi daleko, ale pro něj už to bylo jako norma. Takže samozřejmě, že jeho přátelé z přátel si toho všímali, co se jako u něj děje, protože jak oni všichni všude říkají, a já tomu věřím, že oni byli jako skuteční přátelé a vlastně od prvního dne na tom placu byli, jak říkal sám Matthew Perry, v podstatě jako inseparable, prostě nerozluční a měli se strašně rádi, takže i se stalo, že mu dali takovou intervenci během natáčení. Hlavně Jennifer Aniston byla ta, která za ním přišla a řekla mu, že to jako cítí, jakože vyloženě to z něj cítí, jakože ten alkohol a že s ním prostě musí něco dělat. No, což jsme teda u Jennifer Aniston, tak pár let předtím, než začali Přátelé, tak se Matthew Perry s Jennifer seznámili přes nějaký společný kamarády a on se do ní tak nějak asi trochu zamiloval a pozval jí na rande, ale ona to odmítla. Takže on potom na to řekl jako nemůžeme být přátelé, což je docela vtipný, že jo, vzhledem k tomu, co se pak o pár let později začalo dít. No, takže on říkal, že Jennifer ho stále přitahovala, ale když potom prostě začalo se natáčet Přátelé, tak dokázali jsme propout minulosti a soustředit se na to, že jsme oba dostali tu nejlepší práci, jakou nám Hollywood mohl nabídnout. No, co se týká třeba prvních dojmů z ostatních, tak psal, že Courtney Cox je neskutečně krásná, Lisa Kudrow stejně nádherná, zábavná, neuvěřitelně chytrá, Matt LeBlanc, milý, pohodový, David Schwimmer, neuvěřitelně vtipný. Takže
svého blízkého kamaráda Craiga Bierka, který vlastně odmítl přátelé, začal hrát jinde a pak byl nasranej, že to vyšlo o Matthewovi a několik let spolu nemluvili. No, takže tak, bohužel právě když si čtete ten jeho memoár, tak tam cítíte takový to jeho podivný smíření s tím, že vlastně nebejt přátel, tak by ho ta závislost zabila, jakože o 20 let dřív. Není vyloučeno, že se mohl skončit v ulicích centra Los Angeles a píchat si heroin do ruky až do své předčasné smrti. Ale právě, že přátelé byli tak dobrá a zábavná práce, že mu stála za to zůstat střízlivý, aspoň na chvíli. Co se týká jako nějakých vyloženě ohraničení, tak třeba celou 9. sezónu byl Matthew střízlivý. Ale jinak to bylo takový nahoru dolů. A on sám říkal, nikdy bych si to neodpustil, když vyděláváte $1 000 000 týdně, nemůžete si dovolit dát si 17. panáka. No jo, ale těch 16 předtím si bohužel dal. On teda dokonce měl potom na placi za sebou i takového toho člověka, co za ním prostě chodil a hlídal ho. Ale tak se taky ukázala jako nedostatečná ochrana. Třeba jako museli předušit jednu čtenou zkoušku, protože Matthew Perry prostě mluvil tak nesouvisle, že se nedalo pokračovat, takže mu znovu uspořádali intervenci. A třeba když potom v květnu 2001 se vysílala epizoda The One with Monica and Chandler's Wedding, tak Matthew Perry to vlastně natáčel mezi tím prostě žil v léčebně. V knize vlastně říká, že opustil léčebný centrum v Malibu, aby mohl natočit svatbu Chandlera a Moniky v 7. sérii a pak se vlastně do té léčebny zase vrátil. Když jsem přijel, Jen Aniston mi řekla, byla jsem na tebe naštvaná, vzpomínal. Zlato, řekl jsem, kdybys věděla, čím jsem si prošel, tak by ses na mě nezlobila. Na to jsme se objeli a já jsem začal pracovat. Vzal jsem si Moniku a nechal se odvést zpátky do léčebny. Na vrcholu svého vrcholu v přátelích, na vrcholu své kariéry, v ikonickém okamžiku kultovního seriálu, jsem odjížděl v pick-upu, který řídil prostě člověk, který měl vezl zpátky do léčebny, což je jako masakr, když se teď na ten seriál podíváte a víte tady ten kontext, že jo. No, strašný je, že vlastně on potom, když skončili přátelé, tak jako nevěděl, co dál, nebo spíš jako on nic tady necítil. Poté, co přátelé skončili, necítil nic, tak to sám řekl. Nemohl jsem říct, jestli to bylo kvůli opioidnímu buprofenu, který jsem bral, nebo jestli jsem byl prostě obecně mrtvý uvnitř. Že prej ráno po natáčení finále se probudil a přemýšlel, co bude dělat dál. Neměl jsem žádnou dobře placenou práci typu splněný sen a v mém životě nebyl nikdo výjimečný, věci se rychle sesunuly, vlastně to bylo jako pác útesu. Nějakou dobu to teda vypadalo nadějně, ale potom souhlasil s natáčením pokračování kasovního trháku The Whole 9 Yards, který se jmenoval The Whole 10 Yards, což je u nás Můj soused zabiják a Můj soused zabiják 2. Bohužel ta dvojka jako propadla a to byl okamžik, kdy se Hollywood rozhodl, že pana Perryho už nebude zvát do filmu, říká k tomu Matthew Perry, což ho teda vedlo k hledání jiných rolí, třeba v televizi, a pak právě přišla role v filmu Studio 60 of the Sunset Strip, seriálu, ale byl po jedné sezóně zrušený. Pak to samé třeba bylo se seriálem Go On, který jsem viděla, který je výborný, má asi 22 dílů v té první sezóně, ale taky byl zrušený v druhé sérii, hrála tam, jako hostovala tam Courtney Cox. Prostě nějak s tím neměl kliku, takže byl vlastně z toho frustrovaný a to samozřejmě jako nepomáhá tomu, abyste zůstali střízliví a soustředili se na skvělé věci ve vašich životech, když máte pocit, že vlastně to nejlepší, čeho jste mohli v životě dosáhnout, právě skončilo a ničím to už jako nemůžete překonat. Co se týká ještě třeba ostatních jako projektů, tak vzpomínal na natáčení filmu Sloužit Sáře, Serving Sarah, kde hrál s Elizabeth Harley. A prejže to bylo v roce 2002, konzumoval drogy a 1/4 litru vodky denně. Každý den jsem se objevil na place, obdlel na židli, probudil se, abych mohl natočit scénu, potácel se na place a pak v podstatě 2 minuty jen křičel do kamery. Nakonec odešel na odvykačku a zaplatil $650,000 za to, aby si ta produkce mohla zastavit a aby přepsali nějaké jeho repliky. Takže psal, jako, že to byla malá cena za záchranu jeho života, tak prostě byl teda na té odvykačce, tím se celý ten film jako zacyklil, takže potom se zapřísahal, že tomu udělá úplně nejlepší PR, aby to jako odčinil, aby to napravil celý, takže
film už možná taky, jestli na to někdy budete koukat trošku jinak. No, takže ty další projekty prostě, kterých se účastnil, neměly moc jako žádný význam nebo žádný ten. Přijde mi strašně smutný, že on vlastně si měl zahrát po boku Meryl Streepový ve filmu Don't Look Up, který vlastně začal natáčet v roce 2020, loni to byl strašný hit na Netflixu. A to právě i on sám k tomu napsal, že to byl největší film, který kdy dostal. Ten film byl potom nominovaný i na Oscara a Matthew Perry strašně litoval, že se toho nemohl účastnit, ale opět to bylo vlastně způsobené jakoby zdravotníma následkama po těch jeho závislostech. No, stalo se totiž to, že on v roce 2018 byl vlastně v tom domově pro abstinenty v Jižní Kalifornii a prosím nás explodovalo mu tlustý střevo kvůli dlouhodobému nadužívání opiátů. A on potom strávil 2 týdny v komatu a 5 měsíců v nemocnici a potom musel 9 měsíců používat kolostomický sáček, který se, jak on sám říkal, 55krát protrhnul. Kolostomický sáček je takový ten vývod, že jo, co máte ze střeva. Ale zase jako on prostě, jak je takový vtipnej, tak i tohleto dokázal jako přetvořit v humor. Milí lidé od kolostomických sáčků, jenom ten sáček, který se neroztrhne, vy zasradíte tomci. Rozesmál jsem vás, přátelí, jestli jo, tak a teď jako don't throw shits on my face, jakože když se vám to roztrhne, tak vám to asi jako může stříkat si do obličeje, no. Strašný. A totiž tím, jak byl na těch opiátech a pak bez opiátů a zase na různých opiátech, tak trpěl situací, kterou prej zažije jen malá část populace. A to je právě, že mu opravdu prasklo tlustý střevo. A musel teda jít na 7 hodin pod kudlu, podstoupit dalších 14 operací, protože opiáty způsobují zácpu. Je to tak trochu poetické, byl jsem tak plný sraček, že mě to málem zabilo. A vlastně jeho rodině a přátelům bylo řečeno, že Matthew má 2% šanci, že přežije noc, když byl na tom operačním sále. Takže strašný. No a tím vlastně, když se tady tohleto celé stalo, tak ta příležitost natáčet to Don't Look Up se objevila v roce 2020. No a on vlastně během pobytu pro změnu ve švýcarském léčebném centru přiznal, že sfalšoval příznaky, aby dostal předpis na hydrokodon, který se po smíchání s propofolem, který mu dávali po té jedné z těch operací, ukázal jako téměř smrtelný. Dostal jsem injekci v 11 hodin dopoledne, probudil jsem se o 11 hodin později v jiné nemocnici. Propofol mi zřejmě zastavil srdce na 5 minut. Neměl prý infarkt ani zástavu srdce, ale říká k tomu, nic mi netlouklo. Bylo mi řečeno, že nějaký svalnatý Švýcar opravdu nechtěl, aby mu na stole umíral chlapík z přátel a celých 5 minut nedělal umělé dýchání, bušil a tloukl do hrudi. Kdybych nebyl v přátelích, přestal by po 3 minutách, přátelé mi zase zachránili život. No, z toho jde pak ráz po zádech. Takže tohle se stalo a on potom vlastně po této šílený situaci, kterou mu prováděli těch 5 minut, měl polámaných asi 9 žeber a měl takový bolesti, že právě to Don't Look Up nemohl natáčet, jo. Takže tak. No a teď pojďme se ještě vrátit zpátky k přátelům. Tady to mi přijde zajímavý epizoda s Julie Roberts, tu si určitě pamatujete a asi určitě jste ji zaznamenali, že Matthew Perry s ní pak nějakou dobu chodil. Tehdy to začalo tak, že Marta Kaufmanová, jedna z tvůrců přátel, požádala Matthewa Perryho, aby vlastně přesvědčil Julie Roberts, aby se objevila v jedné epizodě seriálu. A pak si spolu začali dopisovat přes fax. 3krát nebo 4krát denně jsem seděl u faxu a sledoval, jak se na kusu papíru pomalu odkrývá její další zpráva. Bylo to, jako by byla na této planetě proto, aby rozesmála svět a teď zejména mě. No, ona teda souhlasila s účastí v té epizodě a měli prostě chemii jako i na place, i mimo, ale vlastně ten románek skončil tím, že Perry to jakoby ukončil. Neměl jsem pocit, že jsem dostatečně dobrý pro to, abych mohl být s Julie Roberts, jo? Že se považoval za ošklivého, zlomeného a jakože vlastně nikdo ho nemůže jako milovat. No a tak prostě radši místo toho, aby nemusel čelit nevyhnutelnému utrpení ze ztráty Julie, se s ní rozešel. A když potom získala Oscara za roli ve filmu Erin Brockovich, tak ji sledoval ve svém pokoji v léčebně. Měl jsem z ní neuvěřitelnou radost. Co se týče mě, byl jsem vděčný, že jsem přežil ještě jeden den. No takže tak a
ještě třeba vzpomínal na ten jejich románek, tak vzpomínal, že se setkal i s jejíma rodičema. Prostě připojil se k jejich rodinnému výletu do Nového Mexika na Nový rok. Nasedli jsme do velkého modrého náklaďáku a jeli do hor, kolem vířil sníh. Nakonec jsme dojeli na vrchol hory, počasí se na chvíli omoudřilo a my viděli Nové Mexiko a dál až do Kanady. Když jsme tam seděli, připadal jsem si díky ní jako král světa. Padal jemný sníh a s ním začal rok 1996. To je hezký. No, takže potom třeba se taky stalo, že Matthew Perry před premiérou Přátel políbil Gwyneth Paltrow v nějakém přístěvku na Košťata, když se potkali na nějaký jako akci u nich v Massachusetts, protože Gwyneth ještě nebyla tak slavná, on taky ne, tak to nikoho taky nezajímalo, ale prostě se líbili s Gwyneth Paltrow v přístěvku na Košťata, to mi přijde super. A potom třeba ještě mi přijde vtipný, že měl takový jakože rande s Cameron Diaz, když se rozešlo v roce 2007 s Justinem Timberlakem. Rande se konalo na večeři s partou dalších lidí, ale když mě Cameron uviděla, téměř okamžitě se zhulila. Bylo jasné, že ji vůbec nezajímá. Tak a ještě jsem říkala, že se vrátím k té Valerie Bertinelli, to byla ta jeho kolegyně ze seriálu Sydney. A on se do ní bláznivě zamiloval a ona totiž vlastně byla manželkou Eddie Van Halena a on snil o tom, že ho opustí a zůstane s Matthewem Perrym. Oni byli teda Bertinelli a Van Halen byli manželé od roku 1981 do roku 2007. No a takže, no ale prej až nějak v roce 2022 se jako ukázalo, že ty dva se opravdu dali pusu, jestli jsem to správně pochopila. Každopádně taková prostě zajímavost. A teď ještě zase zpátky k těm závislostem, když teda jsme u těch jeho žen, tak když byl v rehabilitačním zařízení ve Švýcarsku právě v tom roce 2020, tak prej svojí tehdejší přítelkyni, kterou teda nejmenoval, požádal o ruku, když byl sjetej 1800 mg hydrokodoru. A dokonce se požádal o požehnání její rodinu. Pak jsem jí požádal o ruku, sjetý jako drak a na jednom koleni a ona to věděla taky a řekla ano. A když se potom vrátil do LA, tak zůstali zasnoubený, ale on přiznal, že si říkal, počkat, jak jsme se zasnoubili, v mém domě žijí psy, jak se to stalo. No takže, takhle prosím vás, jo, to muselo být fakt šílený. On dokonce k tomu říká, že jí kopil prstem, protože se bál, že ho opustí, ale samozřejmě, že ve skutečnosti nebyl připravený na manželství nebo jakýkoliv druh závazku. Šel si na jedno koleno, aby si požádal o ruku. Opravdu si to nepamatuješ? Nepamatuju si to? Netřeba říkat, že jsme se rozešli. No, takže tohle všechno jako se můžete dočíst v té jeho knize. A on teda sám, ale tam samozřejmě na konci projevuje takovou naději, že prostě nikdy to nevzdal, nikdy nezvedl ruce a neřekl, to stačí, už to dál nevydržím, vyhrál si. A díky tomu teď stojím vzpřímeně a jsem připraven na to, co přijde příště. A samozřejmě na konci taky děkuji svým přátelům a rodině. No a máte z toho takový pocit, jako že, jak jsem říkala na začátku, prostě, že jo, je to jako nějaký vítězství, je tam strašně moc jako humoru a takový sebekritiky, ale vlastně zároveň z toho máte pocit, že on tak nějak prostě ví, že to prostě neskončí dobře, nemůžu si pomoct. Mně se líbilo ještě, jak tam popisuje, že v 90kách světovaný jezdil červeným kabrioletem Mustangem po poušti a cítil naprostou euforii. Vzpomínám si, jak jsem si říkala, jestli mě to nezabije, tak to udělám znovu. Tehdy se to teda naštěstí nestalo. Ta jeho kariéra prostě nikdy úplně jako nepřekročila ten jeho stín přátelí, což samozřejmě nevadí, protože i tohle je dost. Ale rozhodně se spousta lidí shoduje na tom, že on byl jako nejvýraznější herec v té šestici a že on prostě byl ten, který tomu Chandlerovi vtisknul takovou emocionální hloubku, že to nebylo jenom jako sranda týpek, ale bylo tam prostě něco víc. A že vlastně nikdo jiný nedokázal tak jako dobře zahrát takovou tu kombinaci té úzkosti, zranění a k tomu jako být tak hrozně vtipnej. A je opravdu neuvěřitelný, že mu se podařilo vlastně udržet pohromadě po dobu 10 sezon a 236 epizod. Přitom, kdy prostě teda fakt jel ty různý návykové látky, trávil čas v léčebně a stejně to prostě jako zvládal, což je jen další důkaz jeho obrovského talentu. On teda samozřejmě i trochu trpěl tím, že Chandler by měl být to jediný, co po něm jako zůstane. Vlastně ale v
poslední době se dá říct, že jako dosáhnou nějakého smíru s těma přátelem jako tím svým odkazem. Když už máte být typizován, tak tohle je to, jak být typizovaný, jo? Že jako když už teda mám nějakou postavu být zžitej do smrti, tak Chandler je jistě ta postava. Rozhodně je to odkaz, který jako by si přál každý z nás tady zanechat, že jo? Prostě něco tak obrovského, co ovlivnilo životy tolika lidem, ale chápu, že on vlastně tím, jak bojoval s tou závislostí a sám se hodně zasazoval o to, aby se závislostí mohli bojovat i jiní lidi, tak si přál, aby se vědělo i o tomhle. To je teďka takový ten citát z té knihy, který se často sdílí na sociálních sítích, já jsem to taky sdílela, protože on vlastně i nechal vybudovat jedno centrum pro závislí, on věnoval spoustu peněz na tuhletu oblast a jsou lidi, kteří mu vděčí za to, že se ze závislosti vyléčili. A to třeba i Hank Azaria, herec, který v Přátelích hrál toho Phoebena, přítele toho ruského vědce. Teda on nebyl ruský vědec, on byl vědec a měl letět do Ruska a já si z hlavy nebylo rychlého jméno. Mimo jiné, jak Hank Azaria dabuje postavičky v Simpsonech a prostě ten sám právě, když se ukázalo, že Matthew Perry je po smrti, popsal, jak mu Matthew pomohl se střízlivostí. Jsem střízlivý už 17 let a chci říct, že tu noc, kdy jsem šel do anonymních alkoholiků, mě Matthew přivedl. Celý první rok, kdy se byl střízlivý, jsme chodili na setkání společně. Byl tak starostlivý, obětavý a moudrý a úplně mi pomohl vystřízlivět. A opravdu bych si přál, aby, víte, našel v sobě to, aby zůstal u střízlivého života důsledněji. Takže on vlastně hodně jako dával přednost pomoci těm ostatním, kteří se potýkali s podobnýma problémama. V životě jsem zažil hodně vzestupu a pádů a spoustu úžasných ocenění, řekl v roce 2015 Hollywood Reporter. Nejlepší na mě je, že když za mnou přijde alkoholik a řekne, pomůžeš mi přestat pít, odpovím ano, vím jak na to. Takže prostě on se tím rád jako jak to máme chlubil, prostě rád o tom mluvil, že dokáže pomoct jiným. A když potom vlastně se v roce 2021 herci z Přátel poprvé po 17 letech sešli na obrazovce, určitě znáte ten jejich ikonický reunion, určitě jste ho všichni viděli, tak Matthew Perry na tom shledání málem chyběl, protože několik dní předtím podstoupil pár naléhavých zubařských zákroků a mluvilo se mu špatně. Nemohl jsem se neukázat, ale potom vzpomínal v roce 2022, takže jsem se rozhodl prostě jít a udělat to nejlepší, co jsem mohl. A během toho setkání se zamýšlel nad tím pevným poutem, který mezi nimi vznikalo. Nejlépe bych to popsal tak, že po skončení seriálu, ať už jsme se setkali na večírku nebo jiné společenské akci, když jsme na sebe narazili, byl to konec večera, protože pak jste s tím člověkem dál seděli celý zbytek večera. To bylo všechno. Omluvili jste se lidem, se kterými jste tam byli, oni museli pochopit, že jste potkali někoho pro vás výjimečného a že s tím člověkem budete mluvit prostě celý zbytek noci. A tak to fungovalo. On vlastně při té propagaci té své knihy v roce 2022 uvedl, že je čistý 18 měsíců, což právě zahrnovalo i to jeho vystoupení na srazu Přátel. A on vlastně právě i při přemítání o tom svém životě během toho propagačního vystoupení před rokem zdůrazňoval, jakou obrovskou hodnotu pro něj má ta pomoc druhým. Chtěl bych, aby se na mě vzpomínalo jako na někoho, kdo dobře žil, dobře miloval a hledal. A jeho prvou řadou věcí je to, že chce pomáhat lidem. To je to, co chci já. Až umřu, nechci, aby přátelé byli první věc, na kterou se bude vzpomínat. Chci, aby jako pomoc ostatním závislým byla první věc, o které se bude mluvit. A já to budu do konce života dokazovat. Marta Kaufmanová ještě stačila vlastně říct teď před chvílí v podstatě, že jejich poslední rozhovor s Mattym byl skvělý, nevypadalo, že by ho něco tížilo, byl na tom opravdu dobře a proto se mi to zdá tak nespravedlivé. Matthew Perry byl teda nalezený mrtvý v výřivce ve svém domě v Los Angeles. Posmrtní vyšetření bylo zatím neprůkazný a čeká se na výsledky toxikologických testů. Já za sebe tipuju, že prostě po tom všem, čím jeho tělo prošlo, to mohl být prostě obyčejný infarkt, prostě zástava srdce, něco takového, protože je naloženo dost. Vlastně věřím tomu, že už byl opravdu čistý. Nevěřím tomu, že by se jednalo o sebevraždu. Přišlo mi hrozně hygienistický, jak vlastně najednou všichni strašně potřebovali honem rychle, aby se vyjádřili všichni ostatní přátelé. Jako pokud vám umře někdo takhle blízký, tak jste zdrcený a nemáte chuť o tom hned psát na sociální sítě. Takže oni až teď včera nebo předevčírem vlastně vyjádřili, nebo tam psali společné vyjádření, kde řekl, že jsou samozřejmě
všichni naprosto zdrcený. A myslím si, že v šoku jsou z toho všichni, ale jak už jsem říkala, Matthew Perry si myslím, že s tím byl trochu smířený, protože on sám tu knížku celou začíná slovy: ahoj, jmenuji se Matthew, i když ho možná znáte pod jiným jménem. Přátelé mi říkají Matty a měl by být mrtvý. Tohle prostě na mě tak působí, že on vlastně sám byl v šoku z toho, že mu se mu všechno podařilo. Jako tohleto všechno, co měl za sebou, takže se mu tohle všechno podařilo přežít. Vlastně ještě k tomu tady taková poslední věc. Existují dva druhy drogově závislých. Napsal o tom, jak preferoval opiáty třeba před kokainem. Ti, kteří chtějí jít nahoru a ti, kteří chtějí jít dolů. Chtěl jsem se rozplynout v gauči a cítit se báječně. Tak prostě asi můžeme jen doufat, že teďko už je mu dobře a že se třeba teďko už někde cítí tak stejně dobře, jako se cítil to ráno v tom červeném Mustangu, když jezdil světej a přišlo mu, že je to úplně nejlepší moment jeho života. No, tak to byl bohužel Bohudík, příběh, který se opravdu stal, a život Matthew Perryho. A já jsem teďka z toho taková hrozně špatná, tak asi už teďka ukončím. Děkuji vám za pozornost. Mějte se hezky. A ať je váš život příběh, který se opravdu stal. Herzlich willkommen zu Deutsch lernen durch Hören. Der Bücherwurm. Thalia sitzt in der Bibliothek und liest. Es ist ein neues Buch, das ihr die Bibliothekarin Frau Bauer empfohlen hat. Das wird dir sicher ganz gut gefallen. Die Dracheninsel. Es geht um Drachen auf einer vergessenen Insel, hatte sie gesagt. Thalia ist oft in den Pausen in der Schulbibliothek und versteckt ihre Nase tief in ihren Büchern. Andere Kinder in der 5. Klasse spielen währenddessen draußen Fangen. Aber Thalia kann nicht so schnell rennen und bleibt deshalb lieber drinnen. Gong! Es ist die Schulglocke. Jetzt kommt der Matheunterricht. Thalia seufzt. Bis morgen, Frau Bauer, sagt sie und geht zurück in ihr Klassenzimmer. Tom sieht Thalias Buch in ihrer Hand und ruft: Da ist sie ja, unser Bücherwurm. Andere Kinder lachen. Thalia setzt sich an ihren Tisch und packt das Buch schnell in ihren Rucksack. Ihre Mitschüler nennen sie oft Bücherwurm. Sie mag das Wort nicht so gerne. Was ist so schlimm daran, dass ich Bücher liebe? Sagt sie leise. Gar nichts. Thalia dreht sich erschrocken um. Paul hat sich an den Tisch neben sie gesetzt. Er packt seine Mathesachen aus seiner Tasche. Dann holt er ein Buch heraus. Die Dracheninsel, ruft Thalia überrascht. Ich bin schon fast bei der Hälfte. Es ist total spannend, meint Paul. Liest du auch gerne? Fragt Thalia ihren Mitschüler. Sie hat ihn noch nie lesen sehen. Er spielt immer mit den anderen Kindern Fangen. Ja, total. Ich habe eine richtige Büchersammlung zu Hause. Thalia seufzt. Ich auch, aber alle lachen mich dafür aus. Ich will kein Bücherwurm sein. Paul nickt verständnisvoll. Ja, das ist wirklich nicht nett von Ihnen. Dabei macht Lesen so Spaß. Paul steht auf einmal auf und stellt sich auf seinen Schreibtisch. Er hält die Dracheninsel hoch. Leute, ich bin auch ein Bücherwurm. Thalia und ich lesen jetzt das gleiche Buch und wollen darüber quatschen. Komm, Thalia, stell dich auch auf den Tisch. Zögerlich stellt Thalia sich neben Paul. Es geht um Drachen auf einer vergessenen Insel. Es ist sehr spannend und ich glaube, es würde euch auch gefallen, erklärt sie lächelnd. Lisa ruft: Klingt spannend. Ich liebe Bücher übrigens auch. Bin ich dann auch ein Bücherwurm? Auf einmal rufen alle Kinder in der Klasse: Ich bin auch ein Bücherwurm. Und dann
posluchačci, vítám vás u 228. epizody podcastu Příběhy, který se opravdu stal. Já jsem Markéta a na začátek bych mi chtěla moc poděkovat vám, kteří chodíte na různý živý vystoupení. Teďka jsem vlastně za uplynulý, řekněme, týden byla v Českých Budějovicích a taky v Písku a taky jsem byla v Brně na fakultě sociálních studií, kde jsem tak jako docela vážně debatovala na téma soudobé dějiny. Tak děkuju fakultě sociálních studií, že si mě tam pozvali, ačkoliv jsem vlastně člověk, který z té fakulty odešel bez jakýkoliv dokončeného titulu. A přesto jako mají pocit, že já si mám co říct, tak to mi udělalo velkou radost a byla jsem z toho hodně jako nervózní. Bylo to ve finále strašně fajn a spousta z vás tam za mnou přišla a tak jsme si jako povídali nebo fotili a prostě to bylo fajn. Takže děkuju za to a samozřejmě pokud byste chtěli více obsahu ode mě, tak můžete jít na forendors.cz/paní což je původní wiki.cz nebo na herohero.co/podcast příběhy. Tam každý týden vyjdou 2 bonusové epizody navíc. Tenhle ten týden tam chystám vlastně zase takový jako film versus realita, protože jsem viděla teď ten nový film od Martina Scorseseho, Killers of the Flower Moon, česky je to Zabijáci nějakého asi měsíce, květinového měsíce, no nějak tak, to je jedno, ale důležité je, že ten film teda trvá 3,5 hodiny, ale jako ty vole, naplní to bez zbytku. Je to příběh, který se opravdu stal a je to naprosto neuvěřitelný fascinující příběh, co v tom filmu je. Takže jsem si řekla, že se na ten příběh podívám v podcastu a vyjde teda o tom bonusová epizoda, takže pokud jste ten film ještě neviděli, tak je to na vás, jestli chcete jako spoiler, nebo si na to počkáte do kina, nebo nemáte prostě čas a trpělivost na 3,5 hodiny, což taky jako se dá pochopit samozřejmě. To je jedna věc a druhá věc v bonusu vyjde vlastně takový další pokračování prokletých filmů, takže tenhle týden je to velmi filmový. A opět chci mluvit o filmu, který jehož natáčení mělo takový, no možná, jako neví se, jestli vyloženě to natáčení, ale prostě po natáčení toho filmu zemřeli tragickým způsobem 3 hlavní představitelé, 3 lidi, kteří to hráli hlavní role a je to film Rebel bez příčiny, kde teda hrál James Dean, Natalie Wood a no, tyhle Salmino, tak nemohla jsem si vzpomenout. A všichni tyhle 3 zemřeli v relativně mladém věku, náhle, tragicky a říká se, že je to vlastně prokletí toho filmu. Tak o tom chci taky mluvit v bonusech, tak to prostě vyjde tenhle ten týden. Obecně chystám ještě v bonusech takový jako, no novinky, prostě chci tam více takovýhle cykly, jo. Takže třeba to, jak jsem tady mluvila o československých prezidentech, tak chci dokončit v bonusech tady ten seriál, protože prostě jedna epizoda týdně tady je jako málo na to, abych si tady jela x různých seriálů, takže jsem se rozhodla, že tohle dodělám v bonusech, pak jsem tam ještě měla největší světový královny, ty byly v bonusech, budou pokračovat v bonusech, a pak jsem tam měla ještě, jasně, tady jsem vydávala ty diktátorský režimy, to bych taky chtěla ještě udělat pokračování zase v bonusech a hádanky budou v bonusech, jo, protože mám pocit, že někdo je miluje, někdo je nemá rád, tak kompromis bude, že budou v bonusech a nebudou jakoby zabírat vlastně slot této jedné epizodě týdně, která teda se budu snažit, aby byla víc jako taková pro všechny. Tak. A ještě teda důležitá věc, jak jsem už minule a předminule slibovala, že bude různý odlehčení a nic nebylo, tak dneska už opravdu bude odlehčení, protože budu mluvit o největších otravách, nebo o bizarních otravách spíš. A teď myslím jako otravy, jako otrávit někoho, ne otravy, jako je třeba prostě Andrej Babiš. A je to odlehčení, protože se budeme bavit o jednotlivých bizarních příbězích a už to není takový to, jsou války, svět končí, všechno jde do prdele. Jako není samozřejmě veselý, že někdo někoho otrávil, ale jsou to prostě podle mě jako takový zkousnutelnější věci, než prostě pořád dokola mluvit o tom, že někde se dostal k moci nějaký psychopat a vlastně to prostě vypadá jako špatně, že jo. Tak, úvod byl velmi dlouhý, jsem zvědavá, kdo to tady vydržel i tak se mnou, už první 4,5 minuty, vrhneme se na to, takže téma dnešní epizody jsou příběhy bizarních otrav. Tak a budou 3 celkem. A jako první tu mám Grahama Younga, kterýmu se prosím vás přezdívalo Teacup Poisoner nebo St. Albans Poisoner.
poisoner, nevím, jak bych to jako přeložila. Travič čajového šálku, to zní, nevím, to zní spíš jak z nějaký fantasy knížky, než jako pojmenování sériového vraha. No prostě to byl týpek, který rád trávil lidi a dělal to tak, že jim dával jed prostě různě do pití a do jídla. Teda takhle to dělal dřív, protože tím byl, řekněme, posedlej už od útlýho věku, velmi jako zajímavá záliba. Takže Graham Young ve svých 14 letech v roce 1961 začal prostě zkoušet jedy na svojí rodině a nakonec takovýmhle stylem zabil svou nevlastní matku. Prostě ji otrávil. Přiznal se k tomu, umístili ho tudíž do kriminální psychiatrické léčebny, ale po 9 letech ho propustili. A po návratu do nového zaměstnání si prostě nemohl pomoct a začal znova trávit, jakože lidi, dokud opět ho nedopadli a neodsoudili. Takže to je takový jako úvod a teď se na to pojďme podívat do detailu. Samozřejmě tam vždycky za tím vším nějaký problematický dějství. Graham Frederick Young se narodil 7. září 1947 v Neasdenu v severním Londýně Fredovi a Bessie Youngovým. Jeho matka bohužel během těhotenství onemocněla zánětem pohrudnice a pak 3 měsíce po narození toho Grahama zemřela na tuberkulózu. On byl, ten manžel její, teda tatínek toho Grahama, byl tou smrtí velmi jako zdrcený a vlastně toho malého Grahama ještě v kojeneckém věku svěřil do péče tety Winnie a vlastně jeho starší sestry se zase ujaly pro změnu prarodiče, takže blbej začátek totálně. On teda strávil první 2 roky svého života u té svojí tety a svého strýčka a velmi se s nima zblížil. A když potom se jeho otec v roce 1950 znovu oženil a rodina se jako znova teda spojila, tak vlastně ten Young nebyl rád, že ho vzali zpátky k sobě a byl teda odloučený od té tety, protože si k ní prostě ve velmi útlém vybudoval silný vztah. Takže řekněme, že se z něj stal poněkud svérázný chlapec, měl zvláštní, řekněme, záliby a vůbec ho moc jako nezajímalo nějaký třeba kamarádění se svýma vrstevníkama a podobně. Když byl potom už teda dost starý na to, aby mohl číst, tak dával přednost příběhům třeba o vraždách před nějakýma, já nevím, četba z Polypinu nebo tak. A oblíbil si právě zejména příběhy doktora Kripna, což byl nechvalně proslulý travič. A v době, kdy dospíval si, potom bohužel vypěstoval taky nezdravou fascinaci Adolfem Hitlerem. Začal nosit hákový kříže a vychvalovat vlastně Hitlera jako jeho ctnosti každému, kdo byl ochotný ho poslouchat. Jo? Tvrdil, že Hitler jako byl nepochopený. Četl taky hodně o okultismu, tvrdil, že jako se účastní nějakých sabatů, různých jako čarodějnických seancí. Snažil se vlastně i různě jako zapojovat ty místní děti do nějakých okultních obřadů a taky třeba při jednom takovém obřadu obětoval kočku. A to jsou přesně takový ty úplně jak sčítanky z učebnice, znaky toho, že ten člověk bude jednou sériový vrah, že ubližování zvířatům v útlém věku a tak dále, tak dále. Určitě se noci poturával, to taky bývá, že jo. Navíc teda několik koček v té době v tom blízkém okolí zmizelo a takže to tak jako ukazuje na to, že to zřejmě neudělal jednou jako důkaz o tom prý není. No a co se týká jako školy potom, tak tam ho zajímala pouze chemie, toxikologie a samozřejmě teda ale on, protože v té škole jako nebyl dostatečně saturovaný v těchto oborech, tak si četl i mimo školu, studoval mimo školu. Otec ho teda v tom jako podporoval a koupil dokonce malému Grahamovi chemickou soupravu, která ho velmi, jako velmi pohltila, řekněme. A ve 13 letech potom díky svým rozsáhlým znalostem toxikologie přesvědčil místní chemiky o tom, že mu ve skutečnosti 17 a pro studijní účely si opatřil nebezpečné množství různých jedů, arzénu, digitalisu, antimonu a taky třeba tálium, což je takový těžký kov, taky se to používá jako jed. No a bohužel teda jeho první obětí se stal něco jsem tam stalo kolenem, operace nebo něco takového. V 67. 67. A oni se ptali jako pak nějaká ta novinářka nebo něco takového, chutná ti to? Nevoní, ale líp chutná. Tamhle to líp voní. Ten rybízák, to doufám, že mi sixpackář nezatne, ten voní jako krásně a chutná dobře. Tohle mnohem líp chutná, ale nemá to vlastně žádnou vůni. Tady to se nedá celý rok sehnat, takže já jsem včera, když jsem viděl, že jsem jednu vytákat, že jsem dotáhl tu omluv. Ale
zapsal ten zápas a ta nějaká novinářka v tom, nevím, v Pasech nebo kde to žije, tak se ptal, jako, jak to dělá v tom věku, že mu je jako 60 něco a furt jako hraje s těma 30 letýma, 40 letýma a říká, no jako v pohodě, no, ale příští rok už si najdu nějaký mladší k sobě. Jsou pomalý. Jo, a to je ten životní přístup k té věci, který ti dost často prostě udělá to, že nejenže ujdeš jako PCT, ale dojdeš to a říkáš si, tak asi zpátky to dám rovnou, nebo jako co teďka mám jako dělat, že jo? Já to si myslím, že typicky máme hrozně je, ale zároveň typicky my si jako hrozně myslíme, že až nám bude 50 nebo 60, to bude jako špatný. A ono je to vlastně stejně jako je to teď. To je to, že ty si jako mentálně úplně neměníš, samozřejmě ne všichni, jo, ale jenom tělo ti třeba stárne navíc a tělo se dá dobře udržovat, jo. A musím ti říct, že máme do 37 tobě, 36 tobě, 32. Já jsem se jako mezi 30 a 40 vlastně cítil hůř než mezi 40 a 50. Nevím proč. A možná je to taky ze středního věku, o který se mluví. Ale vlastně, když ty si uvědomíš, hele, mě už je 40 a já to vlastně takhle nechci. A najednou jakoby chytneš švůk. A to trochu mám, no. A začneš jakoby vlastně znovu si řekneš, já jsem mám pocit, že jsem byl 38 jako na tom hůř, unavenější, línější a takové jako depresivnější, než jsem na tom vlastně teď ve 46. A když vidím ty chlápky v 65 na tom PCT, který vlastně už mají odžito, jsou vlastně veselí, protože neřeší blbosti, ta fyzika jim furt funguje, když máš to štěstí, ono to taky je částečně štěstí, nejenom to není jenom zasloužené, tak si říkám, vlastně mě čeká jako hezký období. A četl jsem nějaký výzkum, který byl ale celosvětový, že nejšťastnější je člověk někdy mezi 60 a 70. A stejně záleží na tom, jak prožíváš štěstí vnitřně, ne vnějšku. Teď máš mnohem víc síly ty, než mám já. Ale možná jsem já šťastnější vnitřně než ty, jenom protože ty máš hrozně ambicí, připadá ti, že 45 už jako je pozdě a já vlastně jako už to mám a už jako mnohem třeba prožívám štěstí intenzivnějc, nebo častějc, nebo v delším časovém období. A vlastně stejně na konci dne se počítá pouze subjektivní prožívání. Ale a když už teda mluvíme o tom štěstí, jsi šťastný nebo spokojený? Já jsem šťastný jako bléha. No, pro mě spokojenost je níž než štěstí. No ale víš, co je opak štěstí? Co je opak štěstí? Utrpení. No. To znamená, okay. Takže ono to není... A opak spokojenosti? To je stabilní. Stabilita. Hele, já prožíval euforický štěstí. A to bych neřekl, že je spokojenost. Spokojenost je, když je všechno fajn a nemám žádný velký problém, což je 99% mého času. Ale šťastnost jako cítíš, jako že ji cítíš. Jasně, definice jako štěstí je... Pro mě je štěstí jako maničtější stav než spokojenost. Mezi očekáváním a realitou. Aha. Jo, to znamená, že třeba pojedeš na 5 měsíců do USA a očekáváš, jako, že to bude dobrý. A pak zjistíš, že třeba se něco stalo a tak jako to očekávání je spíš jde směru dolů. Tak jenom chci říct, že spíš jako spokojenost, ne? Spokojenost. No, ale já tomu říkám štěstí. Ale možná rozumím tě, co chci říct. Že to jakoby je o dlouhodobém nějakým jakoby pocitu v sobě. Ale já to cítím jako hodně háj a to je pro mě štěstí. A ještě možná doplňující, teda když už teda jsme takhle v takové hloubce, jak od toho teda odlišíš tu vděčnost, protože já to štěstí bez té vděčnosti úplně jako nejsem schopný, jako nevím si možná vnímat, jo. Ale když držíš svého syna v náručí, tak cítíš štěstí, že? A je tam vlastně spojená ta vděčnost. Když si uvědomuješ, co všechno by nemuselo být tak fajn, jak je, ale to, že to prostě je ten hřejivý pocit, který v sobě máš toho štěstí. A ten mám pocit, jenom ze svého subjektivního jako pohledu, že já ho zažívám, čím jsem starší víc. Já taky. A to je možná to, že stárneš, blížíš se smrti, máš víc zkušeností, uvědomuješ si, že to není samozřejmost, takže vlastně cítíš štěstí. Toho důvodu, to, co si řekl, že ty starší lidi mají, jsou většinou jakoby cítí větší pocit štěstí. Nebo v těch výzkumech odpovídají, že jsou šťastní. Nebo takhle, tak to samozřejmě dává smysl, protože už přece jenom, teď říká naše babička, který je 90, že ta už se jako 20 let připravuje všechny kolem sebe, že umře. A jako, já si říkám, že jako když už jsi v takovém bodu, tak si říkáš, tak už jako, už to je dlouhý, už prostě si všechno zažil, už vlastně, když to zítra skončí, tak už vlastně nemáš
čeho to by tě mrzelo na tom, že už to skončilo, když ti prostě, já nevím, 25, 30, tak furt ještě máš pocit, že něco chceš ještě. Brácha, ty podle mě řešíme rodinné věci, podle mě ji neposloucháš, protože ona taky říká dost často, že jedinou věc, se kterou to v životě nemůžeš přehnat, je střídmost. A to je ten důvod, proč je 90. Proč tady je? No jasně, já to ona ti říká, ježíš, mě prostě nevím, bolí koleno, protože něco. Jenže ono jí bolí koleno, protože ten den ušla asi 15 km s nákupem, bez nákupu tam, ale s nákupem zpátky. Já si skoro tak nějak jako myslím, že to je jakoby tím mentálním nastavením toho člověka, když se vrátím k tomu Tondovi, jakože řekne v těch, já nevím, 65 nebo kolik mu je, jakože no příští rok si v sobě najdu ty prostě 30 letý na ten fotbal, protože aspoň mě budou stíhat. Jo, ale zároveň věřím tomu, že Tonda, který hraje fotbal, v tu chvíli si uvědomuje někde na pozadí, ne třeba jako, že by se pozoroval jako režisér sám sebe, že to je skvělý okamžik jeho života. A ty, když hraješ fotbal ve 30, tak je to jeden z dalších okamžiků tvýho života. Jasně. A představ si, pokud si jako začneš přirozeně, to není jako výzva, to prostě nemůžeš přeskočit, cenit okamžiku života, toho, že žiješ, to, jestli se s kamarádem se v šatně sprchujete a říkáš vlastně, to je jako skvělý, tak tomu nemůže konkurovat pocit 30letýho, který prostě takhle maže na chleba ty zážitky, jeden za druhým a je to jenom jako spotřební věc. A já to nejde přeskočit, já jako nevyzývám někoho, komu je 30, aby jako tohle dělal, to nejde, každému věku náleží jeho vlastní prožívání. A je to jako v pohodě, že ve 30 krájíš ten život jako salám, chceš ty zážitky, chceš to hodně a to, co bylo včera, co jsi dělal minulý víkend, je ti vlastně jako už šum a fuk, ta babička, když ji navštívíte, tak možná ty z toho je prostě šťastná týden. Víš? A ty, když prostě potkáš jí, tak do den nevíš, že jsi ji potkal. A je to úplně v pořádku, protože tobě je 30 a jí je 90. Ale to, myslím si třeba, že ta trasa určitě byla oblíbená jako mezi lidma právě, protože to na tebe jako násilí navalí. Tu vděčnost nebo ty pocity. Ona ti jako, určitě může projít spoustu lidí bez toho, aniž by jako se cítili vděční. Ale když si jenom to vezmeš, tak já jsem třeba říkal, kolik lidí z celé historie lidstva a z celých současných 7 miliard lidí má to privilegium. Že je zdraví, může to jít, má ty peníze, jako vlastně sejde se ti jako všechno tohle. Rozumím, kapitálka s tou otázkou šel, jenom udělám jako koukám na rok. Ty lidi byli ale zvyklí chodit, víš. Oni nepotřebovali oni nepotřebovali jít jako z hranice Mexika do Kanady. Protože proč by to dělali? Proč by to dělali, protože prostě jdou. Viděl jsi film někdy Man from Earth, tady doporučujeme film podcast, jako tak 1000krát prostě týpek šel z východu na západ, protože si myslel, že tam bude teplejší. Je to takový jako jiný vnímání světa trochu, ale... Jako chůze je jako výdobytek moderní společnosti, proč bys jako chodil, jsi jako pracoval a musel se zživit, tak proč by si ještě jako vynakládal energii. Už jenom to, že krása byla tlustej a dneska je krása být tenkej, je prostě jenom z toho pochopíš celou tu věc, že jo? Protože kdo ušetří nejvíc energie, kdo může dělat nejméně věcí, tak je na tom nejlépe v historii. A dneska jako my chceme být jako hubený a vysportovaný a upracovaný vlastně, kdy vynakládáš energii, protože v práci nevynakládáš. Přesto je to privilegium, že můžeš 5 měsíců někde chodit bez jako, já se uživím vlastně. Já mám svůj domov, svoje auto, svoje jídlo a můžu 5 měsíců nic nedělat. To je privilegium. To nikdo v historii lidstva neměl. Každý musel každý den se snažit. A i dneska většina světa se každý den snaží, aby se vůbec uživila a mohla mít domov. A my žijeme ve státě, většina z nás si myslím, kde prostě můžeš měsíc nebo 5 týdnů nepracovat a všechno si udržíš. Nic na tom životě nezmění. My jsme šli s jednou Němkou, asi to byla tak ta Sandra, o který jsem mluvil, a ona dělá ve státní správě a v Německu po 5 letech máš rok placeno sabatikalo. Po 5 letech ve státě. Pak samozřejmě jako ti dojde, že proti té Asii my skončíme. To je neudržitelný. Nemůžeš po 5 letech práci mít rok placenýho volna, jako. Takže on ti to řekne, že je to skvělý. Ty jí v první sekundě závidíš a v druhé sekundě si řekneš, no a to je ten klíč ke konci Evropy. To je super na dožití. Jo, pokud to stihneš.
že dožijeme v tomhle tom. Protože když pojedeš do Dubaje, když pojedeš nebo do Arábie, nebo když pojedeš do Ázie, tak to jsou lidi, kteří prostě mají úplně jiný tak na bránu, jsou schopní upozadit svoje vlastní požadavky vůči celku. Celek je tvrdý, to znamená, že neupozadíš, tak tě sekne, jako, že nevíš, čí seš. A to je společnost, která může růst. Už růst nemůže. Tak to všechno ti říká jakoby ta statistika těch, a teď si myslím, že to není jako jenom výdobytek Čechů, ale obecně Evropanů, že mobilita v práci, že my nejsme ochotní cestovat do prací prostě. Když to nevím, v Americe nebo v Ázii, jako, to je jako věc jasná. No, protože furt ta práce je spojená s užívením se, jako s přežitím. Když to my už jsme práci oddělili od toho pocitu přežití, a dneska všichni tady řešíme, ta práce mě nebaví, já tam nevidím žádný smysl. Já říkám třeba svým lidem, protože mám firmu 70 let, říkám, že to je třeba jako okopávání bramů, že to je jako stejný. Že děláš jenom jako intelektuální práci, ale její smysl je úplně stejný, jako jsi chodil na pole, aby se jako okopal bramů, protože ty prostě potřebuješ peníze pro svoji rodinu. A vzhledem k tomu, že jsme od tohle odpojení, od tohle pocitu, máme pocit, že práce měla být ona jako když je realizací tvoje, tak je to skvělý, máš zase to štěstí a to privilegium evropský. Ale to je až jako druhotný efekt té práce, ten prvotní je zajistit svou rodinu. A to už jsme úplně odpojení. Protože před, já nevím, i 50 lety, ale jako historicky nikdo za tebou nikdy nepřišel s tím, že by se tě ptal, tak jako to třeba občas teď dělám já se jako s lidma našima, bych se jich ptal, nechybí vám něco, máte všechno za pohodě, jako baví vás to? Tak nikdo v historii, když si tamhle lovil nějakou srnku, ty vole nějaký tvůj předchůdce, nebo bizona, nebo něco. Nebo sirkádně si namáčil sirky. Přesně, tak teď nikdo nepřesně, že ti to jako líbí, jestli to baví, ty vole. Protože tvůj smysl je přinést domů peníze a zajistit svoji rodinu. A to je rozpojený. A je to rozpojený kvůli nejen kultuře, historii, blahobytu, ale i sociodemograficky, protože prostě tady je tak málo lidí v Evropě, že ty vlastně si můžeš jako dovolit si dělat práci jakkoliv chceš. Můžu se zeptat na poslední věc k PCTčku, než půjdeme dál? Poslal bys tam svýho syna? Ne, protože nechodí a nerad chodí. Před PCT já jsem měl jako sentimentální náladu. Já jsem taky jako úplně nechodil, ne, předtím. Já jsem chodil vždycky. Jo, ale je to jako víc oproti němu. Hele, to je nebe a nudy. Mentálně by to... Já jsem byl dítě, co lezlo po stromech a házel jablka po druhých a hrál jsem na indiány. On je úplně jinde. A to bych řekl, že je to ještě jako docela fajn, ale už prostě jako statičtější, měštější. Jo, jako není to prostě v tom pohybu, pro něj není smysl. Já to myslel tak, jestli by měl třeba hezký zážitek z toho, že by... Já myslím, že ne, já myslím, že by natrpěl. Já myslím, že jako je mnohem jako skleníkovější, než jsem byl já. A já furt čerpám z toho dětství, z těch babiček, vesnic, indiánských vodílů a tak dále. Takže pro mě má smysl, já vnitřně oceňuji být v přírodě a být v nějakém jako diskomfortu. On vůbec to vnitřně takhle nemá. Já se na něco nemůžu dívat jako na někoho, kdo je jako změkčil jako skleníkový, protože on jako neví, že když jsi jako v bukovém lese, že to jako má na tebe dobrý vliv, ale on tak prostě nežije, není takovej, není co takového vrstevníci a pro ně by to byl jenom pain. Jenom by to udělal kvůli mě, což se právě cítí historce, a to já jsem před PCT řekl, tati, můj táta, teď mu 75, synu, Barte, pojďme spolu na výlet, předtím než půjdeme na PCT, já tam třeba umřu, tak ať jako projdeme jako generaci Vnětalu, otec, syn, vnuk, jdeme. Šli jsme na Kokoří, hele, jako pro něj to byla jako největší průda, jakou zažil za poslední jako rok, vycházku. 2 chlapy starý, že já 46, táta 75. Kolik jsi nový? 24. Mému synovi 24 let. 25 kiláků. Proč to jdeme? No, aby jsme byli spolu, šli to v přírodě. On v tom nevidí smysl. Já je to skvělý kluk, jako opravdu jako skvělý, ale žije v úplně jiném světě a jiném mindsetu. Jsem zvědavý, jestli ty máš syna, jestli tvůj syn díky té Šumavě. Já právě nevím, protože já si Já to už nemyslím trošku. Ne, protože víš proč, protože to je moje otázka, jo. Já třeba taky jako vůbec nejsem, ale prostě ty zmiňuješ to, že když to jdeš, tak prostě do určitý míry, značný míry, to je prostě jenom o vůli a přežít to v úzovkách utrpení. A já nemyslím to, že bych to asi nešel.
nemusím nutně sami furt, že jo, do určitý míry něco dělat, co nechceš, nebo prostě ne vždycky, já teď prostě 2 roky, protože chrápu, tak si nespím ve svý prostě drahý posteli, luxusní, úžasný, ve který bych strašně chtěl spát, protože je úplně nejúžasnější, jako nejměkčí. Essence nebo Whispering? Somnus? Ne, ty jsou v Karlíně na Turbet, Okay. jsou Slováci, Okay. ale prostě vy jste to vybrali, protože Prostě koňský žíně, bavlna. a rozumím. Jo, protože prostě a hezky splatíš jako 200 000 navíc jenom za značky. Ale prostě úplně prostě nejradši bych spal ve svý posteli a už 2 roky mi nespím a spím prostě na debilním kauči prostě za 9 000 prostě, jo. Můžu z toho zádat, tak každý ráno vstávám se jako kokot, se cítím prostě, kam ty vole už jako to. Ale jako jsem ochotný přijmout nějaký diskomfort pro nějakou časově omezenou to. Ale potom samozřejmě se vždycky těším, když někam jedem, když na dovolenou nebo takhle, já si lehnu do pohodlí, nemusím chvilku nic dělat, nemusím prostě přemýšlet nad kravinama, vypnu telefon a prostě chci mít klid a prostě jenom si užívat ty chvíle s tou rodinou a tak dále. Takže nemyslím to blbě s tím, že prostě, že stanování bych nad tím hodnoval, protože jsme to dělali celý život a nemám prostě jako problém. 2 roky zpátky, když jsme stavili, opravovali prostě areál na Šumavě, tak jsem spal v Maringotce na pozemku, prostě já jako nemám s tím problém, ale právě proto už jako nechci, jo, rozumíš, že už mi přijde, že jsem si to úplně si škrtnul, už jsem to ale do určitý míry, přesně jako člověk asi nad tím přemýšlíš, má potom děti, že ty jako asi úplně nutně nechceš, aby to dítě vyrostlo v takovém tom skleníku a aby prostě všechno bylo tak jednoduchý, i když jako já vím, že se to blbě říká, že pro to dítě chci samozřejmě to nejlepší, jo. Ale do určitý míry si říkám, že je strašně nutný mu vytvářet nějaký jako minimálně nějaký bezpečný challenge, jo. Víš co myslím, protože my jsme z Mostu, jo, my jsme prostě museli, tam jako, já jsem šel tátovi pro pivo a tamhle za barákem si prostě feťáci pískali do žíly, jo, tamhle vedle, když poprvé mě okradli cikáni na zastávce, když mi bylo 9, tak prostě tam zažiješ všechno, prostě a já to i vnímám s lidmi jako z Čech, že hodně mám kamarády Pražáky, teďko znám plno lidí z té Šumavy a každý jiný. A máme hodně i třeba kolegů v práci, co jsou prostě tam z toho severu a my jsme prostě takový jako, že když je něco píčovina, tak my ti to prostě do ksichtu řekneme a okamžitě, jako bez váhání. Prostě napřímo, jo. Protože prostě vidíme, že to je píčovina, cítíme, že to je píčovina, proč se jako trápit, mi přijde, jako to je můj jako osobní tak jako postřeh, když to hodně lidí v Praze, tak jako ty vole, kolem toho tak jako chodí a říká si ty vole, ani nic mě neřeknou, víš co, tak jako furt jenom a teď jako Ještě si měl jednu věc a to je vliv rodičů na dítě. Jo. Zase, mám 24letýho syna, tak budu tady dělat ramena a radit jako nejčastěji. My to vlastně přeceňujeme, protože dítě je ve škole, s kamarádama, s jinýma autoritama a ty ho odlišujeme do nějaký míry. Víš, co je třeba zajímavý, jak je starý tvůj syn? 2 roky. Víš, co je zajímavý, že částečně ovlivní svoje dítě a částečně byly věci, které nevíš vůbec, kde se vzaly. Třeba náš pár byl odmala militantní. Prostě militantní, jo. To znamená zbraně, vojenství, nacismus, komunismus, tohle prostě všechno. A my dva jako pacifisti, kteří nemají spíš jako názor na tohle, to vůbec žádný, s tím máme nic společného, jo. Tak koukáme, ale on odmala tohle jako vykazoval. Odmala ho prostě zajímaly zbraně, odmala ho zajímaly tyhle jako mechanické věci. A ty říkáš, kde se to jako vlastně vzalo? Z filmů třeba? Já to si nemyslím. Nemyslím, že to nikdo v tom nepodporoval, neměl to prostředí a stejně to v něm bylo jak v koze. A pokud v tom dítěti je třeba dobrodružství, tak prostě bude, i když rodiče bude mít tlustý pecivály, tak prostě bude jako vybíhat ven a bude prostě na dobrodružství. A pokud to v sobě nemá, tak to jako mít nebude. A náš třeba pár byl vždycky jako hloubavý, intelektuální, studující dítě, který mu prostě dal do ruky nějakou věc a on prostě seděl na tom místě a rozebral celou tu věc, asi ji složil, ale neběhal prostě po místnosti a nezkoušel, jestli nemůže náhodou vylézt z balkónu ven nebo z postýlky ven. A bylo to v něm jako v koze. Takže my jsme ho do nějaký míry ovlivnili, chodili jsme s ním
tím furt na výlety a furt ven, takže myslím, že k tomu nemá odpor, ale že by on sám řekl, jak strávím pěknou sobotu, strávím ji tak, že půjdu ven, ne. Když to já v pátek, kurník zítra sobota je, tak to prostě pojedu jako kořín a tam prostě jako prolzu tohle stojí, já to mám za požitek, on to jako požitek nemá. A je to v něm a chodil s námi tisíce kilometrů. A stejně jsme to v něm jako nevychovali, nebo víš, jako neovlivnili jsme ho. Takže do nějaký míry ho ovlivní svého syna a do nějaký míry může mít něco, co vy jste dva bráchové, vyrůstali jste ve stejném prostředí? Ne, jo. Mezi podobný? Ne. No, jak je to možný? To vidím i v tom na tom Prckovi, protože prostě... Jak se jmenuje, abych mi říkal? Benjamin. Benjamin? Já jsem chtěl druhého syna Benjamina. Jo. Mám Barta a chtěl jsem Benjamina, Ben. Ben je skvělý jméno. Jo, to je super, no. To Benjamin Franklin, no, jeden z nejzajímavějších founding fathers v Americe. Jo. Nejzajímavější člověk, který asi kdy žil, nebo jeden z... Ale mě hrozně chytrý a moc se to jako vlastně neví. Je to takový spousta citátů, kdy přisuzování někomu jinému, tak jsou od Benjamina Franklina. Ale on to tak vidět všichni na internetu. Není mi zajímavý to, že on jako nebyl nikdy prezident Ameriky, ale je jeden z nejznámějších Američanů v historii, že jo? Dokonce na bankovce, že jo? Prostě tahal za nitky. No, takže Benjamin tvůj, ale ne Franklin. No, ten náš, ten je zajímavý, jak se jako, to je pak fascinující, jak se jako míchá víc lidí, jo? Protože občas vidíš něco třeba od našeho táty, občas